Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je energetický odborník, někdejší místopředseda energetického regulačního úřadu, pan Ivan Noveský. Ivane, vítej a přeju ti krásný dobrý večer. Dobrý večer, tobě Vladimíre a všem posluchačům. Prosím tebe, já jsem se dočetl někde, že se v Evropě začíná v roce letošním 24 ta šílená cena energie, elektrické energie snižovat. Ale z vlastní zkušenosti vím, že se to u nás zvyšuje, protože my jsme si zvýšili zálohy a to dost podstatně. A stejně se najednou, když se mě sekundová zkoušela, zjišťovala nedoplatek, tak tam máme 5000, jo. A to přitom my se snažíme šetřit elektřinou, na druhou nemáme tady moc těch přístrojů, na druhou stranu, ale nám tady jede ve dvou místnostech, nám tady jedou počítače a přístroje na 24-hodinové vysílání, takže to až možná. Ale Ivane, jak je možný, že když se všude v Evropě ta energie snižuje elektrická, proč u nás ne? No, to jsou právě ty paradoxy, ale bohužel tenhle dotaz není úplně na mě, Vladimíre. Tenhle dotaz je na vládu, na ČES a na další, kteří o tom rozhodují. No ty se mnou nebavěj. Včetně energetického regulačního úřadu. Jo. Paradoxem je, že my vlastně dneska spolu se Slovenskem jsme jediní exportéři ve střední Evropě, protože Polsko je importér elektřiny, Německo je importér, Německo dlouhý léta byl exportér, dneska je importér elektřiny Německo, díky tomu, že si odstavilo ty tři jaderné bloky, poslední. Jo. Rakousko je importér elektřiny a samozřejmě Maďarsko je taky importér elektřiny. Slováci se stali už loni z importéra exportérem, protože si zprovoznili další blok jaderné elektrárny, takže Slováci a my, to znamená Čechoslováci, jsme exportéry. Takže není jeden jediný důvod, abychom platili takové nesmyslně vysoké ceny a není vůbec ani jeden jediný důvod, aby energetický regulační úřad zvedal i ty regulované ceny, protože když si vezmu silovku, tak dneska třeba ČES, jestli se nepletu, nabízí, když to vezmu nějaký 4000 asi 300 tuším, nebo 4200 jo, na jeden rok fixace, takže nabízí za nějaký tyhle ty peníze 4000 a něco. Když si vezmu, to je jenom silovka, jo, na D02, protože to je asi nejběžnější pro všech, pro každýho. Většina posluchačů má D02 sazbu, D02D, jo. A když si vezmu, že ten ČES tuhletu elektřinu, kterou za tyhle ty nekřesťanský prachy prodává, tak tuhletu elektřinu například v jaderný elektrárně vyrábí za 250 korun, jo, megawatt hodinu. Takže 4343 korun za megawatt hodinu zaplatí spotřebitel, a 250 korun za megawatt hodinu, to jsou náklady ČESu v jaderné elektrárně. V uhelných elektrárnách je to paradoxně více, i když ty vlastní náklady na tu výrobu jsou menší v uhelných, protože tam je to kolem 15 halířů na, teda jako tím myslím, tam je to myslím 150 korun na megawatt hodinu, ale zase se k tomu musí připočítat řádově tisícovka, až, já nevím, 1500 za takzvaný povolenky, což je ta luxuřská nesmyslná daň. Ale když si to takhle spočítám, to znamená, že opravdu ten ČES vlastně, protože samozřejmě on to zdůvodňuje tím a všichni to zdůvodňují tím, že vlastně ten ČES, kde to vyrábí, takže on to vlastně neprodává, že on to vlastně přeprodává takhle přes celou řadu různých organizací, jo, a přes ještě nakonec přes obchodníka a takzvaně přes burzu, že jo, což je samozřejmě nesmysl, protože na tu burzu to nechodí, ani nemůže chodit fyzicky, protože burza jako taková vlastně fyzicky ona působí jenom nebo funguje jenom vysloveně na to, že se tam vytváří nesmyslné ceny. A když si to vezmu, tak 4343 versus nějaký 250 korun jo, za tu megawatt hodinu, tak tam vychází ta obchodní přirážka, jo, na 1630%. Ty prďo. 1630%, to je úplná šílenost, jo.
Jo, oni samozřejmě říkám, to zdůvodnějí, protože my na to máme jenom kousek, kde tam ten má větší kus a tam ten má další větší kus a je to v podstatě nahozený pouze tak, že je to kvůli tomu, aby se prostě odebávali zákazníci, aby se prostě okrádali spotřebitelé a k tomu byl udělaný celý ten takzvaný unbundling, což unbundling je to rozdělení právě těch funkčních celků, které byly relativně ekonomické laciné, proto my jsme proto se platilo, já nevím, ještě v roce 96 se platili 3 koruny, jo, či 3 koruny třeba, teda 3 tisíce vlastně za kompletně za elektřinu se vším všudy, že jo, to už byla finální cena, když to tady ty 4300, to je vlastně cena jenom za tu silovku, jo. Jo, to ještě k tomu ještě přijde takzvaná regulovaná cena, jo, ta distribuční složka, ty stálé platby a tak dál, který tam si umývají všichni ruce, protože tam to samozřejmě už stanovuje energetický regulační úřad. Ale ten si stanovil takové podmínky na to, že to nikdy nebude klesat, že naopak se do toho budou čím dál víc započítávat všechny ty velký nesmyslný věteníky, které jsou v podstatě absolutně neekologický, ale je to perfektní dotační titul, že jo. Ty velký fotovoltaiky nesmyslně velký, který se stavějí navíc na polích mnohde, což je teda úplný zločin. Jo. To znamená, my tady vlastně nemáme jeden jediný ekonomický a technický důvod, abychom měli takové nesmyslně vysoké ceny elektřiny. Jo. Já když si to vezmu, tak jo, tak třeba tohle jsem říkal, to byla DNU a dvojka, jo? To znamená, to byla domácnost. A pokud si vezmu průmysl, tak jeden konkrétní případ americký, český firmy. Jo? Americká firma platí 912 korun za megawatt hodinu. Česká, úplně stejná česká firma, jo? Která je spřátelená a spojená s tou americkou, jo? I nějakými jinýma vazbama. Tak ta česká firma platí 3323 korun za megawatt hodinu. Jo? Jak můžeme být konkurenceschopní, jo? Když v té Americe, jo, je to, jo, kolikrát míň, jo? Více jak třikrát, jo? To je šílený. Takže tady prostě Česká republika vlastně, stejně jako Evropa, to není jenom ovšem český problém, ale u nás je to extrémní teda, jo? Protože u nás opravdu ty ceny se extrémně vyšplhaly, jo? Oni teda jsou vysoký v Německu, proto ty Němci taky stávkují, proto ty Němci prostě začínají odcházet. Tahle firma mimochodem taky se chystá, že přesune část výroby do státu a to je bohužel možná, teď nechci spekulovat, ale já to tak vnímám, že to byl zámysl vlastně tu Evropu zlikvidovat, oslabit a vlastně přesunout výrobu do státu, případně ještě jinam. Jo? A bohužel spousta těch firm opravdu odchází do státu a i z Německa, což je opravdu velký problém. Tak teď si mi v podstatě zodpověděl a já bych to chtěl ještě jako vysvětlit. Vlastně, jak je to možné, nebo z jakého důvodu se najednou ta elektrika takhle vyšvihla, když před, já nevím, 2-3 lety jsme tu elektriku platili za normální ceny a najednou to vylítlo. Jak to odůvodňovali? Podívej se, Češi jsou v tomhle, bohužel, Češi prostě, my jsme v tomhle takový, na nás se prostě může dříví štípat, bohužel. Jo, taky to vidíš na tom, že sice vláda dělá takovéhle věci, protože vláda to dávno měla zastavit. My jsme navrhovali už na konci roku 2021. My, tím myslím, energie není luxusní zboží. Jo? Tehdy tam byla ještě Alena Vitásková, dneska už u nás není, ale Pavel Janeček jako bývalý šéf pražský plynárenský, Vláďa Štěpán jako bývalý obchodní ředitel našeho ČPP, českého plynárenského podniku, Hynek Beren jako energetik, který dělal opravdu složitý energetický, prostě taky soustavy regoval i tady v Evropě i na východě a já jako starý plynárník, teda, jo, taky spíš praktik, jo, investičák a provozák. Takže my jsme navrhovali české vládě, aby udělala to, co jsme navrhli těm Slovákům, ty to adoptovali, akceptovali a taky jim to funguje. Zastropujte cenu u výrobců. Zastropujte cenu elektřiny u výrobců. No, protože u těch Slováků to bylo velmi jednoduše udělané. Tam to bylo udělané tak, jo, přestože když to vezmeme, tak ty Slováci, ty slovenské elektrárně, tam je jenom 30% vlastnický podíl slovenského státu.
Slovenské republiky. U nás v ČEZu máme 70% vlastnického podílu státu. Jo? A ty Slováci prostě poslechli a udělali to jednoduše. Slovenská vláda, přestože tam tehdy byla taková divná vláda, jo, ale přesto ta vláda pochopila, že prostě to je nezbytnost, tak slovenská vláda vytvořila návrh zákona, kterým se prostě ta elektřina z těch výrobních zdrojů, ta vlastně jakoby ten, ta nadhodnota, jo, ta nesmyslná, prostě, protože máš nějakou výrobní cenu, jako u nás, říkám, těch 250 korun z jádra, jo, tak ano. Jako když, samozřejmě, když to někdo prodává za 4300, tak je jasný, že tam je šílená nadhodnota, ten x násobek, jo, říkám 1630%. Tak oni to vymysleli tak, no, my jsme jim trošku pomohli, se přiznám, že každý měsíc budou tu nadhodnotu zdaňovat 50%. Jo? Každý měsíc. Ne jak se zdaňuje normálně jednou za rok. Poté během toho roku se spousta peněz různě tak nějak přesype, že já nevím, tamhle někde a tamhle někde jsou tady různý ostrovy, já nevím, Kajmanský a já nevím, jaký všelijaký ostrovy a všechno možný a daňový takový, jak bych to řekl, no, ráje, no. Ráje a podobně. To znamená, ten návrh jasně zněl a Slováci ho takhle v té vládě schválili, jednou měsíčně zdaňovat tyhle ty nesmyslné nadzisky. Jo, 50%. No a když s tím seznámili ten slovenský ČEZ, jo, ty slovenské elektrárně, tak náhle se domů dohodli. Slovenské elektrárně sami zastropovali, takže ten návrh zákona, sice schválený vládou, už vůbec nemusel jít do jejich parlamentu slovenského. Aha, stačil jenom návrh. Slovenská národní rada už ho vůbec nemusela projednávat, protože ty slovenské elektrárně pochopili, že je pro ně mnohem výhodnější zdaňovat jednoročně, zdaňovat samozřejmě daleko menší částky, ale pořád obrovský zisk. Obrovský zisk, jo. Ano. Ten by tady byl taky u toho ČEZu a u těch dalších, jo. Byl by obrovský. A nebyl by nesmyslně obrovský, jo. Byl by prostě obrovský, jo. To je v energetice, jako řekl bych, dost jako, energetika je monopol, jo, čili tam ty zisky jsou vždycky. Tam jsou vždycky, jo. Ten monopol prostě má zisky vždycky a když se nehlídá, a tady právě nebyl vůbec hlídaný, protože kdyby ho hlídal energetický regulační úřad, kdyby to hlídal ministerstvo financí, jo, kdyby to hlídal ministerstvo průmyslu a obchodu, tak samozřejmě ty zisky by nebyly tak drasticky, nesmyslně vysoký. Ale tím, že došlo k tomu, že vláda to odmítla zastropovat, ještě, když si vzpomínám, tak ještě se o tom jednalo potom v březnu, nebo myslím, že v dubnu 22, premiér Fiala tehdy v televizi vyhlásil, že pár takových, nechci říct idiotů, ale takových jako lidí, kteří jsou mimo, jako, jo, prostě tomu nerozumějí, takže navrhovalo to zastropování u výrobců a to, že je absolutní nesmysl, že stropování v žádném případě u výrobců už vůbec ne. Že jo? No a na podzim to zastropovali, pochopitelně. A zastropovali to jinak, zastropovali to u konečných zákazníků, takže ty odebrali dvakrát, protože zaprvé to zastropovali strašně vysoko. Ano. A za další. A to je další zločin. Fakt zločin, doslova. Protože, jak jsem říkal, na té burze se vytvářejí nesmyslné ceny. Ukázalo se to nakonec v létě 2022, kdy jeden den byla cena 25 tisíc za megawatt hodinu na burze, jo? A druhý den už byla cena, já nevím, nějakých 11 tisíc. Prostě takhle, prostě si s tím, to, bylo to z okolností, vůbec to nesouviselo s těma demonstracema, Vladimír, to jako ani náhodou, to si jenom někteří myslí, jo? Jo? To je to bylo srpen září, jo? Ano. Takže vůbec to s tím nesouviselo v tom roce 22. To, jako, to byly ty dezoláti a takový, jak jsem říkal, takovýhle ty, jo? Kdy teda Štěpán mimochodem a já jsme tam povídali právě o těch energiích. Úplně náhodou teda. Tak jsme šli kolem, tak jsme jim tam popovídali. Jo? Před Penin Václavákem. Takže tam vlastně v podstatě se ukázalo, že ty ceny jsou úplně prostě nesmyslný, že fakt si s tím dokážou hrát a když se prostě utrhnou, protože ten monopol, když není hlídaný, tak se opravdu utrhne.
ten monopol prostě je, je to monopol. Je to monopol, jak to, jako ono se to těžko popisuje, prostě monopol nemá konkurenci, monopol si zvolí, jaký ceny potřebuje, to, co chce, a pokud není regulovaný ten monopol, tak to vždycky špatně dopadne. Jo? To, a tady právě, jak se vyhoupují ještě ty ceny, takže nesmyslně vysoko zastropované ceny u těch spotřebitelů, to mnozí posluchači si to dokázají spočítat, a teďka si ještě vezme, že právě stát doplácel těm monopolům tu cenu mezi tím nesmyslně vysoko zastropovaným a tou takzvanou burzovní cenou. Tou takzvanou burzovní cenou. Takže jenom na tom stát za rok 2023, za rok 2023 na tomhle tom stát vyhodil téměř 60 miliard korun. To je neskutečný. No. Těm, aby to prostě, já bych to zdanil jako dar těm monopolům. To, to byl v podstatě dar podle mě. Jo? A vezmeme si to tak, že jenom za to první pololetí to bylo nějakých 25 miliard na, za elektřinu, jako ten, ten doplatek, ty takzvané kompenzace. A za, ten, za to první pololetí to bylo 8,5 miliardy za plyn. To je ten taky zastropoval. Jo? Tam je to teda složitější otázka, ten si tady u nás nevyrábíme. A u ty elektřiny je to flagrantní. Tam je to prostě jednoznačný zločin. Taky se tomu říká lichva česky. Ivane, já jsem viděl video, popravdě řečeno nevím tu dataci, protože mě to přišlo mailem, kde byl záznam nějakého jakéhosi rozhovoru, a to bylo ještě asi v době, kdy byl předsedou představenstva pan Míl, takže to už asi bude nějakou dobu, ty to budeš vidět přesně, kdy tam byl. A on tam říkal, že nabízeli ČES, že nabízel přímo státu, to znamená konečným odběratelům, elektřinu přímo bez tu burzu, a že to stát odmítnul. Jasně si to jsem to viděl tam, on řekl, stát nám to, tento návrh odmítnul. Ale znova opakuju, nevím, kdy to bylo, protože to byl ještě předseda představenstva. No tak já si pamatuju pana Jaroslava Míla, to je mimochodem bezvadný chlap, opravdu odborník par excellence. Já jsem s ním, když jsem v roce 2001 zřizoval energetický regulační úřad, tehdy s předsedkyní Janou Novotnou, a ještě s dalšíma lidma, a tak když jsem ho zřizoval, tak s Jardou Mílem se nesmírně dobře spolupracoval. Jo? Velmi seriózní člověk. A on tam skončil na tom ČESu, ještě teď nechci lhát, myslím 2004-2005, teď si to nevybavuju přesně, ale on tam prostě skončil na tom ČESu. Takže on už nebyl u toho bruselského zločinu, který se jmenuje unbundling, jak jsem říkal, to je to rozsekání těch funkčních celků a vřazení tam dalších i třeba nesmyslných obchodníků. Jo, kde jako obchodník v monopolu, jo, a těch v monopolu je fakt regrese. Jo, teda bohužel, řekl bych, černý humor, jo, a k tíži spotřebitelů a k tíži českého průmyslu. Když se to potom uškubne, jako se to uškublo teďka, jo, v těch posledních letech. Takže tohle samozřejmě bylo určitý řešení a to tehdy on to navrhoval, já vím, protože on opravdu měl zájem, to on je národohospodář, on opravdu měl zájem, aby za prvé ČES vyráběl velmi efektivně, aby ČES měl obrovský zisky, jo, to byl Jarda Mílu, ale ne, aby to ožebračovalo národ, aby to ožebračovalo průmysl, jo, a on tam už nebyl u toho unbundingu. A taky v roce 2007 se začalo jakoby obchodovat na burze a paradoxně, jak jsem tady říkal ty paradoxy, že jeden den bylo 25 000 megawatt hodinu a druhý den bylo nějakých 11 000 megawatt hodinu, jo. Tak paradoxně ta pražská burza, což je vlastně dceřinka té lipské burzy, jo. A to jsou všechno soukromí podniky, jo. To je vlastně jakoby, to jsou jakoby SROčka v podstatě, jo, ty burzy. To není jako, že si někdo myslí, že je to něco státního nebo tak, jo. Z toho mají obrovský prach nějaký soukromí osoby, úplně neskutečný. Tedy si vezměme, že třeba na té burze, pokud vím, tak jeden den tam dokonce někdo to říkal, bylo to, počkej, to bylo asi, tam bylo asi 2,5 tisíce miliard, čili 2,5 bilionu korun bylo jeden den alokováno na burze, nikoli samozřejmě za ten
za ty energie, které tam probíhají, kde to jako nejde, jo? Ale prostě jako ty zálohy, které se tam musí skládat. Jo. Dva a půl bilionu. To je prostě neuvěřitelná částka. Jo? A takže ta burza, když se v tom roce 2007, když se jakoby zřizovala tady v Praze, tak se tehdy nějaký pan Koblic, myslím, že tam dneška asi šéfuje, tak ten tehdy právě to deklaroval, že je to kvůli tomu, aby ty ceny byly stabilní, aby byly předvídatelné. To se vždycky říká, ano. Jo. Takže, no a já dneska teda, já se přiznám, že už tehdy jsem to moc nevěřil, já jsem tehdy taky v těch letech jsem dělal nějaké úplně jiné věci, protože jsem u tohohle být nechtěl, u toho unbundingu a u tohohle přecházení na burzu, kde jsem to považoval už tehdy za nesmysl, monopolu, jo, tak jsem dělal úplně něco jiného, ale už tehdy jsem to viděl, jak jsem říkal, no potěš pánbu, jak tohle dopadne. No a jak to dopadlo, to vidíme. Je to prostě průšvih, který se bude muset řešit dokavať nám, protože jinak nám to zlikviduje průmysl a nakonec to přivádí lidi do chudoby. Energetická chudoba, to je úplný nesmysl. My exportéři, jsem to říkal na začátku, my jsme trvalí exportéři, dlouhodobí exportéři. Oni to teda bylo něco míň, ale v průběhu předchozích, já nevím, průměrně 11 let, 11, jo, těch min předtím, teďka to kleslo o něco malinko, jo, takže se míň vyrobilo, míň se spotřebovalo, míň se exportovalo, ale předtím celých těch 11 let vždycky se, já nevím, 85 terawatthodin elektrické energie se vyrobilo, 60 terawatthodin se spotřebovalo a něco málo přes 10 terawatthodin se vyváželo. Jo, každým rokem. Čili u nás je v podstatě žádná krize z hlediska elektřiny, když někdo říká energetická krize. To je úplný nesmysl, protože u nás to bylo tak ustálený. Jo? Říkám, až v roce 2023 to kleslo, ale v tu dobu, kdy se říkalo krize 22, že jo, šílená krize energetická, teď to tady nebylo vůbec. A ani se to nedalo říct, že by vlastně tady mohla být krize kvůli tomu, že ta elektřina by se vyvezla, že by se tady nespotřebovala. Já jsem teď slyšel jednoho nešťastníka, on teda za okolností ministr, bohužel. Tak ten teďka říkal, že vlastně to zastropování u těch výrobců se nedalo udělat kvůli tomu, teď tím obhajoval našeho premiéra. Myslím českýho, teda on není náš, ale ano, český. Ano, je český premiér ve službách někoho jiného, ano. No, bohužel, jo. Tak on říkal, že to přece nejde, protože ty výrobci elektřiny by se odstěhovali do zahraničí. Já jsem na to tak zíral. Teď říkám, jako, buď to se mi to zdá, nebo pan ministr požil, a teda musel fest požít, jo, protože to jako vystřízlivý člověk neřekl. To jsem si představil, jak si někdo naloží třeba elektrárnu Mělník na záda a odnese si ji třeba, já nevím, do Rakouska. No, ano. Jo, prostě to jsou takový bláboli. A ono v podstatě těch 10 terawatthodin, co jako se každý rok vyváželo, jo, tak ono to bylo totiž dáno i tím, že vlastně ty naše přeshraniční profily zase nejsou tak mohutný, protože od nás se stejně víc jak nějakých 10, možná 15% ty vyrobené elektřiny nedá vyvést, jo, protože ty přeshraniční profily nejsou tak mohutný. Jo, dráty chybějí. No, ty dráty, já to řeknu teda obecně, ty dráty jsou moc tenký na to, aby s tím taková spousta elektronů mohla proběhnout, jo. Jo. Ivane, ještě mi vysvětli jednu věc. Když jsi byl ministrem životního prostředí nějaký zločinec, který se jmenoval Brusik, a ten udělal šílenou věc, že na 30 let dal velikánský peníze právě těm fotovoltaickým baronům. Já jsem se teďka dočetl, že Německo slavnostně prohlašovalo, že odstavilo poslední jaderné elektrárny, bude odstavovat uhelné elektrárny, ale teď to nedělají přes zimu, naopak otevřeli ještě jednu, nebo respektive ji obnovili. A víš, co museli kvůli tomu udělat? Nevím. To je totiž ta taškařice, jo? To ukazuje přesně, že to není žádný Green Deal, takzvaný Black Deal. To se správně má jmenovat Black Deal, jo? Ano. Který nás táhne k blackoutům, jo? A Black Deal je to kvůli tomu, že to znečišťuje prostředí. Takže
ta elektrárna, o které ty hovoříš, že ji znovu otevřeli, tak kvůli tomu museli zbourat větrný park, jo, ty obrovský nesmyslný větrníky, protože pod nimi je uhlí, aby mohli to uhlí těžit. Jo? Takže to je ten jejich, proto taky moji němečtí přátelé říkají, no, měli jsme tady, říkali tomu energie Wende, ale ono to vlastně bude spíš energie Ende. Ano. No právě, že chtějí přejít na tu čistě obnovitelnou. A je to vůbec, zeptám se tě jako odborníka, je to vůbec logický a možný? Není, technicky to vůbec není možný, jo, protože vždycky potřebuješ, tohle to jsou OZE, jo. Oni tomu říkají obnovitelné zdroje energie, správně se to má říkat občasné zdroje energie. No, ano. Jo, protože jsou to opravdu občasné zdroje. No a jenomže tu elektřinu potřebuješ pořád. No, ano. A tím, že ji potřebuješ pořád, to není jak u plynu. U plynu se dá vytvořit akumulace. U plynu se dá elektřina schovat do zásobníku. Mm-hmm. Dá se vytvořit akumulace i v potrubí. Jo? Třeba i v tom transitním plynovodu. Dneska se to jmenuje Natforgas, ta česká část původního transitního plynovodu. Tak tam se dá ten plyn uschovat tím, že prostě takzvanou akumulaci. To znamená, já nevím, běžný provozní, tak je tam, já nevím, třeba kolem 60 atmosfér, tak se to našpajzuje na těch povolených 75 atmosfér, jo? Jo, a ono je tam víc. Tím, že je tam vyšší trh, tak se tam veze toho plynu víc, jo? Ano. A když to u elektřiny to nejde, protože elektřina se skladovat nedá, jo? Proto taky se nedá prodávat na burze do budoucna, protože tu elektřinu, jak chceš prodat elektřinu na rok 2025, když vlastně ona není, ta se vyrobí v roce 2025 a hned se spotřebuje. Zrovna tak jako ta elektřina, která teďka se spotřebovává u tebe ve studiu, tak tu elektřinu teďka někdo vyrábí. Ano. Takže a teďka se musí spotřebovat, protože ji není kam dát. No, protože těch pár baterií, to je sranda, to, co mají lidi doma v Bonn, to já to beru, když to někomu vyhovuje a někdo má opravdu třeba dobře osuněný barák, má to dobře udělaný, má to ještě třeba kombinovaný s malinkým, až opravdu malinkým větrníčkem, no, když tam třeba fouká, tak dá si k tomu baterku, tak si může říkat dobře, za prvé něco ušetřím málo, jo, když to mám dobře udělaný, a za další, když přijde blackout, jakože ty Němci nás do toho ženou evidentně, tak, nebo i ty naši, jo, když by chtěli odpojovat uhelný elektrárny, jak nás ženou do blackoutu, protože to se prostě nedá ničím nahradit, jo, zatím říkám, jo. Jo, takže tam to má svůj smysl, jo, takže ten dotyčnej vlastně si bude chvilku svítit, chvilku mu pojede ještě lednička, jo, chvilku a mu něco půjde, to, že když bude blackout, takže mu nepůjde ani karta samozřejmě, takže si nekoupí ani rohlík, protože pokud nebude mít žádnou hotovost, jo, a na internetu si nic neobjedná, protože ten taky nepůjde, jo, prostě takhle to je, to si taky málo kdo uvědomuje, jo, protože já když jsem slyšel, že Piráti nebo kdo to tehdy říkal, že vlastně proč bychom tady měli mít ty uhelné elektrárny a vůbec elektrárny jako takové, když přece ta elektřina je v zásuvkách, že jo? No to jsem někde ráno četl, že se ptali nějaký ty zelený demonstrantky, která podporovala Grétu, když zrušíte všechny elektrárny, kde tu elektřinu vezmete, no přece v zásuvce, no to je logika demonstrantů. Tomáš, to je, že co máš třeba, no pozor, zase někteří demonstranti mají zase jiný logiku, protože si vezmi, že zase spousta lidí, dneska těch mladých, vůbec netuší, že aby si mohli dát chleba, nebo aby si mohli dát kus nějakého masa, takže se to musí vypěstovat, protože oni mají pocit, že se to vyrábí třeba v Bile, jo, nebo v nějakým Kauflandu, nebo já nevím, jak se všechny tyhle ty německý řetězce jmenujou, že jo? Jo. To znamená, pozor, ono je to, oni opravdu ty lidi dneska, jak začíná chybět vzdělání, tak ty lidi opravdu prostě spoustu věcí neznají. Zásadní věci, jo. Když si vězňujeme děcka, spousta děcek městských se domnívá, že kráva je fialová, protože měli tu milku, že tam vždycky byla fialová kráva, že jo? Jo. A ještě pak to viděli, furt je na čokoládách. No, na čokoládách, no, to byla Milka. Milka, ano. No, myslím, jo. Takže ty děcka potom, když viděli živou krávu, tak úplně zůstali štajf, protože jako pro ně to byl šok, že jo, protože oni viděli furt jenom fialovou v tom městě.
Ivane, ono tohle to souvisí se vším. Já jsem se jenom chtěl zeptat, proto jsem začal o tom Bursíkovi, proč my musíme těm voltaickým baronům platit tak strašné peníze, aby vydělávali, když je mnohem víc než ostatně. Proč to vlastně, proč to musíme platit? Protože to je zamontovaný v ceně elektřiny. No jasně, to teďka znovu je to zamontovaný, teďka to dávají jako ten, zase to budou dávat všem vlastně malým spotřebitelům, budou dávat, teď dneska už i velkým, to znamená velkoodběratelům, ale u domácností teďka to bude vlastně dělat nějakých, tuším, 599 kaček, jo, protože je to s DPHčkem, že jo, protože tam je jako... Ty jako pokud jsi jako občan, že jo, máš domovní sazbu, tak samozřejmě si DPHčko neodečteš, čili to musíš počítat včetně DPHčka, jo. Ono je to 495 Kč bez DPH, že jo, tuším. Jo, ale tam, pozor, ona to zase, víš, ona je to upřímně řečeno, toho je to, je tak trošku, jak tomu říkají ty, na vojně se tomu říkalo maskirovka, to bude přejmeno, to je z nějakého ruského převzatý, jo. Maskirovka, čili to je něco jako, že tím chceš něco zamaskovat, tím prostě něco prostě takhle vytvoříš. Ve finále totiž, to není ta nejhorší položka, to nejsou tyhle ty nejhorší prachy. Ty nejhorší prachy opravdu nás odebávají a tam jsou ty desítky miliard a stovky v té ceně té silovky, že nás takhle odebávají v těch dalších věcech. Tyhle ty takzvaný solární baroni, jo, to podle mě právě byla jedna z věcí, jo, tak já jsem si to vyhodnotil, že to byla jedna z věcí, kdy právě se to takhle medializovalo, aby se mohlo zdůvodňovat, proč vlastně ty ceny elektřiny pořád stoupají, jo. Takže se nachystala burza, že jo, jako jeden podvod, další podvod se nachystal unbundling, že jo. Ano. No a třetí podvod, který byl dobře viditelný, byly solární baroni, že jo. Jo. A já jsem teda jako fakt mě viděl do některých spisů, protože paradoxně my jako energetický regulační úřad jsme byli žalováni nejvyšším státním zástupcem, takzvané trestní správní žalobě, jo, u nejvyššího správního soudu jsme byli žalováni, jo, a vlastně to bylo u Kejskýho a pak u nejvyššího správního, to bylo odvolačka, jo. Takže jsme byli žalováni a ty fotovoltaici tam byly jenom jako strana zúčastněná. Yeah. Jo, i když samozřejmě všechny ty dopady pak byly na ně, jo, čili já se tehdy v tom roce 2000, když jsem se vrátil do EU, když si mě tam paní Vytázková vzala tehdy, když právě tam byl doslova do písmene policejní a státně zástupcovský teror, jo, vůči lidem z EU, jo, vůči EU, jo, tak tehdy si mě tam vzala jako prvního místopředsedu, aby ti zaperkl záda a za další, protože viděla jsem zatné, když jsem to EU zakládal, takže bych ji tam mohl být užitečný, tak jsem tam opravdu dělal. A mimo jiný, tím, že odešla paní Vesecká, která měla na starost, jo, ta Renata Vesecká bývá nejvyšší státní zástupkyně, dlouholetá státní zástupkyně, dneska myslím dělá advokátku někde v Hradci nebo tam někde. Jo, tak já jsem vlastně se musel seznámit, protože pode mě spadla i tahle ta sekce, já jsem se musel seznámit s tím spisem, protože jsem to chtěl vidět. A v lednu 2017 jsem vlastně šel k nejvyššímu správnímu soudu, jako nechal jsem si dát zmocnění a šel jsem tam jako strana žalovaná. To je velmi nepříjemný pocit, i když tam to není o trestu, ale je to vlastně o tom, že stejně by člověk neměl prohrát. No a vede mě se dělá nějaká obrovská advokátní kancelář, co už si najeli ty lidi z té fotovoltaiky, my jsme to vyhráli, že jo. To byl docela velký šok tehdy, protože ono totiž celý to stíhání, upřímně řečeno, těch takzvaných solárních baronů, jak si říkal, jo, oni to většinou takhle, byli tam mezi nimi opravdu podvodníci a solární baroni a většina těch, co byli odsouzeni, většina z nich byli slušní lidi a nevinní. Jo. To je ten průšvih, šílený průšvih. Tam se lhají ústavní soud. Jo. Jo, takže já o tomhle opravdu dost vím a ono to bylo celý postavený na tom, že vlastně oni vytvořili konstrukt. Jo, protože v roce 2010
vlastně selhal energetický regulační úřad, který měl upravit právě ty platby. On to měl upravit, ty platby. Jo? On ji měl sundat. Jo? Takže to ne, že solární baroni to, ale tam Bursík s tím začal, to bylo, bylo to jeho dílo, no, ano, jeho, jeho samozřejmě, jo, to jo. Ale potom z nějakého důvodu tehdy tehdejší předseda First s prvním místopředsedou Němečkem, Slávkem, prostě neudělali to, co měli udělat podle zákona. A tímto krásně to popsal potom pan ministr Mládek někdy tuším v roce 2013 nebo dokonce 2016, někdy už nechci lhát, prostě někdy to pak popsal krásně pan ministr Mládek v dopise všem poslancům parlamentu České republiky, kde to přesně popisuje, v čem ten úřad selhal a co tím způsobil právě. Yeah. Jo? Poté ty ceny měly klesnout a měly klesnout jinak. A ne, aby potom stát vymýšlel konstrukci, že ty elektrárny takzvaně nebyly dokončený. Jo? Ale přitom dokončenost, jo? A kvůli tomu šli sedět revizní technici, přitom dokončenost nepatří. Jo, prostě revizní technik posuzuje bezpečnost, nikoli dokončenost. A dokonce stavební zákon dovoluje, a to je i v, to je i v licenční vyhlášce energetického regulačního úřadu, že stavba, a to je jedno, jestli je to jaderná elektrárna, nebo fotovoltaika, nebo vodní elektrárna, takže stavba, která není dokončená a má stavebním úřadem povoleno bezpečné užívání, takže může dostat licenci, jo? Že má dostat licenci, pokud splní ty ostatní podmínky. A tady se prostě vytvořil nesmyslný konstrukt, ano. Jo? Že nebyly dokončeny a tudíž došlo ke zločinu. Já jsem ještě tohle, to ještě bylo napadený ústavního soudu, to tam ještě byl teda Rychetský, tenhle ten ústavní soud je úplně na nic, bohužel. Ano, je, ale úplně. Už tehdy ten ústavní soud prostě jednal tak, jak bylo potřeba, já to říkám, jak bylo potřeba, abych se nedotkl, byli tam i slušní soudci, v tom ústavním soudu nebyli všichni, řekl bych, nepřátelé zákonu a práva a spravedlnosti. Jo? Takže tehdy oni řekli, že to, že ta dokončenost, že je vlastně zvykový právo a že to je nadřazeno zákonům. Já jsem byl úplně v šoku, jo? Protože já jsem ty práva taky dělal, když jsem zřizoval úřad pro zastupování státu v věcech majetkových, tak jsem ty práva taky si musel udělat. Jo, takže jako tohleto zdůvodnění ústavního soudu bylo pro mě úplně šokézní. Úplně šokézní, protože jsem říkal, že buď to se pomátli, nebo buď to jsou navedeny, nebo jsou zaplaceny, anebo já nevím. Tak ono to nechci, bylo tehdy... Nepříšuši mi to, nevím. Tehdy mi to připadalo, že to bylo, no. Že to bylo státní vládní požadavek, protože tam se tehdy jednalo, jestli se dobře pamatuju, o tom, že fotovoltaické elektrárny dokončené do 31.12. dostávaly mnohem vyšší... Nedokončený, promiň, já tě o toho skočím právě. Takhle to říkali a že ne. Oni to dávali do provozu, říkali, aniž by to bylo dokončený. V zákoně energetickém, v zákoně stavebním, v licenční vyhlášce bylo jasně napsáno, jo, a v cenovém rozhodnutí energetického regulačního úřadu, kterým se stanovala ta cena, bylo jasně napsáno zprovozněný, ne dokončený, zprovozněný. Jasný. A no. Můžu to říct konkrétně, díval jsem se potom ještě, tohle byla ta elektrárna, co jsem byl u toho soudu, to byl nějaký Tuchlovice, tuším, tady u Kladna. A já jsem potom se ještě díval na tu kauzu pana doktora Zemka. Jo? Tak ty jeho elektrárny byly zprovozněny, připojený a začaly dodávat elektřinu v prosinci 2010. Jo, a přesto ty jeho kluci, kteří tam byli opravdu nevinně, šli sedět. Prostě to je prostě úplně šílený, jo, když prostě politický procesy. Ano, tehdy se začaly už politický začali, procesy. Ano, bylo, dneska ano. Samozřejmě jsou za názor, ale tehdy to bylo účelovka, že jo. Další téma, který mě zajímalo. Já jsem se dočetl, už tady víme, že se zrušil tender na dostavbu dalších dvou bloků Temelína, tehdy to kvůli tomu padla Nečasova vláda, protože to, že tam byla ta Naďová, ty kabelky a dary a tohle, to byl jenom zástupný problém. Ne, ono to bylo trošku jinak. Nečas jel do Moskvy. No právě, ano, já vím. Do toho šli. No právě proto padl, protože on tehdy řekl, že
Rosatom mu dal daleko lepší podmínky, včetně offshoreu, než mu tehdy nabízela Westinghouse, a on to tam prohlásil veřejně, no a okamžitě začala tahle kauza. Takže zeptám se tě. V současné době jsem se dočetl, že z toho tendru byl Westinghouse vyřazen, stěžuje si okamžitě Spojené státy, ale zároveň z toho byl vyřazen i jeden z nejúspěšnějších, nejlepších a největších stavitelů firm stavících atomové elektrárny, bezpečné atomové elektrárny Rosatom. Takže nakonec to dostane nějaká indická firma. A já jsem se někde dočetl, že v té indické firmě je asi 40% ruských inženýrů a manažérů a vedoucích toho. Takže co na to říkáš? Co na to říkám? No tak bude to demokratizovaný. Jo? To znamená, že peníze se to takzvaně demokratizuje. To máš stejně jak s plynem. Ano, že? Ano. Jo, vlastně celou tu dobu tady se byli v PESA, někteří tady jsou duzi z vlády, se byli v PESA, že oni nás zbavili závislosti na ruském plynu. Ten ruský plyn se celou dobu tady spotřebovával. No jistě. Jo? Pravda je ta, že jednu dobu nefoukal tou tradiční cestou, jo? Tou přímou cestou, protože tady vlastně jsou všechny ty plynovody hlavní, jo, vlastně k nám a do Německa vedly vždycky přes Ukrajinu. Ano, jo? Ano, přes to ještě byla Ukrajinská sovětská socialistická republika. Jo? Ten Progress, Sajus, jo? U nás se to potom, tam u Žordu se to potom spojovalo, jo? Se to spojovalo ve Velkých Kapušanech, se to spojovalo do transitního plynovodu. A přes nás to šlo do Rakouska, do Německa, hlavně my jsme na tom profitovali, protože přes nás opravdu ten plyn foukal a měli jsme z toho obrovský výhody, jo? Ano, ano. Takže tam tehdy vlastně to takhle fungovalo, jo? Ten plyn přes tu Ukrajinu fouká pořád, do dneška, jo? Ano, já vím. Do dneška fouká. Jo, ta další dvě možnosti, které se vybudovaly potom, to byl Jamal. Ten Jamal šel z Ruska přes Bělorusko do Polska. Poláci už někdy v roce 21, tuším, že v roce 21, otočili tok toho plynu, že oni nechtějí ten ruský plyn, a začali, dali tomu opačný směr, začali ten ruský plyn brát přes Německo. Jo, a prostě přestali to brát přes Rusko. Vrk se nažral, jo? A koza zůstala celá. Přesně. Protože tehdy fungoval Nord Stream 1 a byl před dokončením Nord Stream 2. Ano, ano, ano. Jo, a ten Nord Stream 1 měl kapacitu nějakých 55 miliard kubíků ročně a Nord Stream 2 taky. Nord Stream 2 se nesprovoznil, ale ta jednička jela naplno. To znamená, oni, ty Poláci, potom brali ten ruský plyn a přes Německo, že jo, přes ten Nord Stream 1. Jo. Jenom tak pro informaci, vlastně Česká republika vždycky měla kolem nějakých 9 miliard kubíků, jo. Pak to teda dost výrazně kleslo, jo. Takže my už jsme potom vlastně v roce 2021 to bylo 9,4, v roce 2022 to bylo 7,5 a v roce 2023 už to bylo jenom něco málo přes 7, jo, miliard kubíků, jo, spotřebováno. Takže těch 55 miliardů jenom pro představu, aby posluchači měli představu, kolik to je plynu. No. Takže Poláci zavřeli Jamal, přátelé Německa odstřelili Nord Stream 1, jo, a dvojku, tam teda jedno potrubí údajně ještě neporušený, ale oni se ho bojí pustit, že by jim ho zase někdo odstřelil z jejich kamarádů německých. Jo, a přes nás vlastně ten plyn nešel, protože všechen ten plyn, který jde celou tu dobu, včetně co je konflikt na Ukrajině, že od toho února 2022, jo, tak co je ten konflikt, tak celou tu dobu ten plyn tam fouká, Ukrajinci za to berou těžký peníze, za ten tranzit, stejně jako tam jde Evropa, a za tu ropu taky berou těžký prachy, ještě si odčerpávají ropu, pochopitelně jako obvykle, jo, ale mluvíme teď o plynu, jo. Ale bohužel ten plyn nešel k nám, to je pravda, to jako naše vláda to fikaně jako že ne, že přes nás, že my ne. Takže ten plyn se spotřeboval na Slovensku, pak šel do Rakouska a do Maďarska. Jo, takže se spotřeboval v Rakousku, v Maďarsku, jo, tam jsou dlouhodobý smlouvy,
takže ty mají laciný plyn. Ty to měli celou dobu. Jo? A u nás vlastně se ten plyn dostal k nám, ten originál takové se k nám dostal vlastně až oni někdy tuším v říjnu, myslím, že v říjnu, listopadu, v prosinci. Jo? No ale celou tu dobu jsme brali vlastně ten plyn ze západní Evropy přes Německo. No a co asi tak nejvíc stouplo? No, nejvíc stoupnul import ruského LNG do západní Evropy. Ano. Samozřejmě import amerického LNG, ten taky stoupnul, to byl jeden z hlavních důvodů, proč jako se taky tohle to muselo dělat, aby prostě Amici vydělávali těžce na tom, že sem budou dodávat drahý LNG. Sami to mají laciný. Jo? Jak jsem říkal, opravdu u nich ten rozdíl v té ceně, jsem říkal, jo, třeba ty elektřiny, tam opravdu americká firma 900 korun za megawatt hodinu, česká firma 3300 korun za megawatt hodinu, jo. A u toho plynu je to podobný. Jo? To znamená, ta demokratizace nás prostě stojí příšerný peníze a doslova nás zdírá a zgatí. Ano, to platí všechno my. Ale chce se tě ještě... Takže Maďaři si stavějí, takže Maďaři budou mít řádově dvoutřetinovou, možná až poloviční cenu za to, co tam u nich staví Rosatom, než se to bude stavět u nás. Tak. A to ještě je otázka. Ono je možná dobře, že ten Westinghouse z toho vypadnul, protože on by zase mohl zkrachovat. On má takový špatný zvyk, že když se mu to nedaří, tak zkrachuje. Vybere peníze na zálohách, zkrachuje, nevrací je, ano. Takže to je potom trošku problém. Jo, takže upřímně řečeno, jako je to velký neštěstí. Teď teda jsem slyšel takovou humoresku a připadlo mi to úplně z hlediska logiky a z hlediska teda, řekl bych, zdravýho selského rozumu, tak jsem si říkal, jestli se mi to nezdá, a on se to pak potvrdilo, že některý minister byl nakupovat housky nebo rohlíky, koupil tři rohlíky a dostal čtvrtý zadarmo, takže když potom se jednalo o tom, že by se chtěl postavit bloky jaderný, takže on se rozhodnul, že když nám postaví tři bloky, takže to tady bude zadarmo. Jo. Ale to nejsou bych chtěl housky. Vidět. Opravdu to nejsou housky. Ale jak, vem si, že ten tender ještě znova není vypsaný. Ivane, jak dlouho to může trvat? Já se teďka bavím o tom, o té dostavbě jak Temelina, tak Dukovan. Z toho důvodu, protože oni prý chtějí veškeré uhelné, Evropská komise, veškeré uhelné elektrárny v Evropě do roku 35 zavřít. To se přece nedá za 11 let stihnout, postavit ty dva další bloky a Temelínu a Dukovany, aby to nahradilo ty uhelné elektrárny. No, zaprvé na to ani nejsou prachy tady za další, protože jako při českém systému tendru a hospodaření, tak opravdu jako já jsem to někde počítal jenom tak přes palec a vyšlo mi, že se tam ztratí 600 miliard, jenom takhle jako na těch malých domů. Ano. Což už je teda dost, mně přijde. No. Ale tam jde o to, že časově se to opravdu nedá zvládnout. A pozor, ty jsi řekl 2036, ale tady Česká republika plánuje, že ukončí činnost nebo zavře ty uhelky do roku 2033. To je v plánu České republiky. Jo. Přitom ty elektrárny postavili nám to tady, postavilo se to všechno před rokem 89. Po roce 89 se to ale perfektně odcířilo a odpopílkovalo. Jo. Tam jsou odlučovače popílku, takže opravdu je to tam čistý. Opravdu jo. Ale problém je v tom teda, že pokud opravdu se bude dál spekulovat s tou bruselskou daní s těma povolenkama CO2. No, to je sevinsko. Tak, no, tak tím pádem už se vyjádřil jak ČES, tak Seven, tak EPH, jo, se vyjádřili, že teda oni budou muset ty elektrárny zavřít, že to bude nerentabilní. Prvně, jo. Tady se zavře všechno. Já jsem si teďka přečetl, Ivane, že vzhledem, jak si o tom hovořil, že některé ty firmy, konkrétně třeba německý Volkswagen, uvažuje, že tady v Evropě totálně zavře výrobu grup Volkswagen, ty skupiny Volkswagen, to znamená včetně mladoboleslavské Škodovky a španělského Seatu, a odejde do Spojených států právě kvůli tomu, že tam mají mnohem menší energetickou náročnost finanční než tady v Evropě,
A další takový plán byl, že odejdou někam do Asie. Jo, takže... No tak elektromobily v Číně, to se ví, jako to už Volkswagen s nima jedná, možná už má uzavřený smlouvy a do státu samozřejmě, když si uvědom, že ještě Spojené státy taky na to hodili daňový prázdniny. Jo, takže tam nejenom, že máš úplně laciný ceny energie, já nevím, řádově šestinový, jo, někde možná až desetinový, já spíš tak jednu šestinu, no. Ale navíc tam máš daňový prázdniny, tak ty firmy samozřejmě logicky tam jdou. Jo, to je ten průšvih. No. Ta Amerika prostě likviduje svého největšího nepřítele a to je Evropská unie, protože Evropská unie v podstatě je pro ní pořád jakoby konkurence. Jo, místo, aby s náma spolupracovali, tak prostě jenom z nás vytahují přes LNG, ať už teda přes svý nebo přes to ruský, když se to překupuje, že jo, samozřejmě, demokratizuje takzvaně. Jo, ale to máš prostě ve všem, takže upřímně řečeno, problém je v tom, že prostě ta Evropa, nejenom Česká republika, i to Německo přestává být konkurenceschopný. Jo, ten Black Deal, jo, to je v podstatě zločin. Jo. Když se někoho z těch, ty jsi tady vzpomínal ty demonstranty, jo, vzpomínal jsi ty demonstranty. Ano, já myslel zelený demonstranty. Já vím, ale když se někoho z těch zelených šílenců, já jim teda říkám ekoteroristi, protože jsou to ekoteroristi, kteří likvidují ekologii a všechno. Když se jich zeptáš, opravdu, zkus se někoho z nich zeptat, jaká je koncentrace CO2 v ovzduší. Včera o tom Ivane mluvil tady Jaroslav Štefec, přesně tohleto tady. No tak Jarda je chytrý chlap, jo, Jarda Štefec. No, rozumíš, tak oni, já jsem se taky takhle zeptal nějakých těch dárečků. Ano, povídej. Tam je 10-20%, já jsem říkal, prosím, 10-20%, a jak to stoupne, my se tady všichni uvaříme, upečeme, tady bude opravdu oteplování, že jo, jak říkala svatá Greta, jo. Jsou to opravdu 4 setiny, čili 0,04%. To je výsměch. Ano, je. To je výsměch, jo. A upřímně řečeno, jako bez toho CO2 tady opravdu zdechnem. Ne, nic když neporoste. Když tady běhali dinosauři a když tady rostla přeslička, všude to bylo všechno zelený, opravdu zelený, jo. Tak tady byla, já nevím, 3x nebo 4x větší koncentrace CO2. Právě teďka, proto to tak narostlo. Teď se to snižuje, bohužel se to snižuje, to znamená, jako ta fotosyntéza a ta produkce kyslíku je prostě tím pádem horší. Jo? A oni prostě budou říkat, že CO2 nás tady likviduje. No bez CO2 jsme mrtví. Čili ten, kdo tady likviduje CO2, je vlastně zločinec, který bojuje proti normálně lidstvu, proti lidem. Takhle oni bojují proti tomu lidstvu především v Evropě, jo? Protože tato šílenství se jinde ve světě neděje. To je v podstatě jenom o kšeftě. Jo, vem si, že taková Asie, Afrika, ale i Spojené státy na to kašlou. Tak kdyby si viděl, jak tam narůstá, jo? Kdyby se podíval na graf, jak tam narůstá CO2, jo? Tak tam zaplať pámu to zelený zůstane. To jenom tady bude pustina. Ono naštěstí. Ono to CO2 přijde i od nich. No jistě. Protože to vzduší se hejbe kolem té planety Země. Jo? Takže ono to naštěstí není tak dramatický, že bychom si tady vyžrali CO2 a pak bychom chcípli. Jo? Ale oni teda bohatě to, co my tady nějakým způsobem jakoby snížíme, tak oni několikanásobně navýšejí. Protože vezmi si to, že my tady zlikvidujeme, já nevím, jednu elektránu uhelnou a oni v Číně postaví 10 dalších. Ano, a uhelných. 10 dalších. Uhelných, samozřejmě. Ano. Takhle, Čína má velmi rozumný mix. Jo? Čína staví opravdu kvanta uhelných elektráren, opravdu. To jsem četl právě, že stavějí v současné době před dostavěním asi 7 velkých uhelných elektráren. Přesně tak, a ty jedou pořád, pozor, ty další rozestavujou. Ano. Takže Čína staví velký uhelky, Čína staví velký fotovoltaiky, jenomže Čína na to má, jo, i tam, že to má nějakou poušť a něco všechno, no, tak tam opravdu to ty fotovoltaiky můžou udělat. My třeba máme jako Čechy nevýhodu v tom,
že pro fotovoltaiku, aby byly efektivní, jo, nemyslím, že by mohly fungovat pořád, to nemůžou, protože opravdu, když nesvítí, tak nevyrábí. Jo. Ale pro opravdu ekonomické využití jsme příliš severně pro fotovoltaiku. Jo. Ano. Pro ty větrné elektrárny zase paradoxně jsme příliš jižně. Jo, protože u nás ani moc nesvítí, ani moc nefouká. Jo, ano. Fouká v Německu, svítí v Itálii, v Řecku. Jo, abych to řekl obrazně. Jo? Ano. To znamená, v té Číně opravdu dělají uhelné elektrárny, dělají solární elektrárny, stavějí si tam vodní díla, stavějí si atomky. Pozor, Čína je taky velký dodavatel atomky. Ano, já vím, že staví atomky. Jo, takže pozor, oni jako opravdu jedou, protože oni jenom kroutí hlavami, když mluví s Číňanem, tak on říká, no, vy jste blázni, vy vlastně to, tak my se na vás budeme jezdit dívat, tady vznikne skanzen, takže to bude takový to. No, vždyť, ale ty naši novináři idiotský, já jsem četl článek strašlivej a dokonce tam byly i nějaký fotografie a videa, jak ty Číňani to tam zničili těmi třemi soutěskami, ale že to tam dává elektřinu asi pro 27-30 milionů lidí, jo. To jim zapomněli říct. To je krásný říct? Vodní dílo. A to není jediný, oni toho tam postaví. Hodně, si vezmeš ty Číňani. Já nevím, jestli se zdíval třeba na ty jejich neskutečný dálnice. No a mosty díval. A přes ty hory, a přes ty mosty a to všechno. Hele, to je prostě neuvěřitelný. Je. Já bych řekl, že u nich připadá, rozumíš, nějakých 100 km dálnice na 1 cm naší dálnice, jako myslím tím z hlediska rychlosti stavby. No a jak, ale jak je to náročný všechno. No, já jsem viděl zase ještě před koncem, než bude přestávka, americký dokument nových 7 divů světa a jako jeden z největších 7 divů světa prohlásili ty američtí novináři, co to natáčeli, čínskou trať do tibetské Lhasy, protože oni tam museli jít přes permafrost, museli tam jít přes strašlivé podmínky a oni udělali rekordně rychle a tak, že se to ani nehne, tak to považují jako za nový sedmý div světa. No a podívej se u nás, my tady 30 let mluvíme o tom, že se musí udělat okolo severojižní oblast, objezd Prahy, aby nemuseli lidi tady odsud skladnat třeba na Mladou Boleslav jezdit buď přes Mělník, anebo musí přes Prahu. Jo? A oni tam jdou a vyšvihnou to. No, máš pravdu, ano. Prostě, hele, Číňani jsou neskutečně pracovití. To je fakt. Jako upřímně řečeno, žít bych tam asi nechtěl. Jo, já jsem Čech a tady je mi dobře. Přesně tak, ano. Ale jako ty Číňani jsou fakt, to se jim musí nechat, že jsou úžasně pracovití, stejně jako Vietnamci, ale oni to prostě mají i Korejci, jo, jsou prostě, to je, ty Aziati, oni prostě takový jsou. Mají to v genech, no, nějak, no. Mají to nějak v genech, oni zase nemůžou pít chudáci, jo, oni zase nemají ty geny na ano, to pít. Ano, to takže vážení přátelé, Ivane, děkuju, my si teď dáme 4 hodinku přestávku a vy můžete na Ivana Noveského a na témato, které jsme se bavili, psát dotazy na telefon už teď SMS-kami 731 720 756, no a ve 8:45, až se znova s Ivanem uslyšíme, tak i můžete volat přímo do vysílání. Ivane, ve 8:45, naslyšenou. Těším se. Skončil nám přestávka a já musím znova volat pana Ivana Noveského, protože nám spojení vypadlo, takže já ho volám. Ano, slyším, počujem. Takže ještě jednou dobrý večer, Ivane. Večer. A protože mám tady ještě dvě otázky, které přímo nesouvisí s energetikou, ale v pondělí tady byla demonstrace našich zemědělců proti likvidační politice Evropské unie bez jakéhokoliv zásahu české vlády a byla podle mého názoru docela, řekl bych, lidská, protože oni nic nezablokovali. A přesto pan premiér a vládní činitelé
označili tento protest zemědělců za demonstraci protiruských sil a protiruských trolů. Čiž proruských, ne protiruských, proruských myslím. Proruských, ano. Co na to říkáš? No, co na to může člověk říct? Ale je to překvapující, že ten Putin opravdu má tak obrovský dosah, protože tím pádem on řídí, protože ty demonstrace jsou po celé Evropě. Ano, u nás ano. To bylo teďka naposledy, takže ten Putin fakt řídí celou tu Evropu. Řídí německý zemědělce, francouzský zemědělce, no prostě všechny. Všechny, ten ano. To je neuvěřitelný ten člověk, jak je schopný. To já teda fakt zírám úplně, jo. Takže jenomže bohužel u nás je to takový už teďka obvyklý. Kdokoliv řekne jiný názor, než má vláda. Tak to bylo v totalitě, že jo. Tehdy to byly pro americký živly, dneska jsou to pro ruský živly, jo. Tehdy to byly státu nepřátelský, že jo. Dizidenti, dneska jsou to dezinformátoři, nebo tak nějak se jim taky říká, to je jedno. No prostě ten, kdo má jiný názor, tak je automaticky onálepkován, a to dělá každá totalita. Upřímně řečeno, tohle já jsem to zažil před rokem 89, čili samozřejmě člověk je na to zvyklý. Ty mladí to nezažili, ty se budou ještě divit, protože ty si vůbec neuvědomují, že vždycky takhle to jede a pak to přitvrzuje. Čím dál víc to pak přitvrzuje a nakonec opravdu je to Orwell. Jo? Já bych řekl, že Orwell byl ještě velmi, velmi slabý ve svým geniálním odhadu, když si vezmeme, že 1984 napsal v roce 1947. Já vím, ale on měl jednu nevýhodu. On nedokázal, netušil to, co jsme netušili třeba ani my, jak to bude vypadat dnes, jak to bude vypadat s těma sociálníma sítěma, jak to bude vypadat s mobilama a tak. Když si vezmi, dneska vidíš, bohužel na těch ulicích jdou děcka i dospělí, čumějí do mobilu. Jo. No. Prostě to je úplně šílený. Mě fascinuje, když vidím, že sedí děcka u stolu někde a v restauraci v kavárně, jo. A místo, aby si povídali, aby se na sebe koukali, tak si komunikují přes mobil, buď to sami mezi sebou, což je úplně teda absurdní. Ano, jo. Ano. A nebo s někým jiným ještě, jo, což je teda absolutně nezdvořilý, tedy s někým sedím u stolu, tak si povídám s ním a komunikuju s ním, a ne s někým cizím, že jo. Takže Orwell to prostě netušil. Jo? Když si to vezmem, tak tehdy Jules Verne třeba, ten dokázal některé ty věci dost předvídat. Jo? Tehdy se mu smáli, že s těma ponorkama, s letadlama a tak. Jo? A on to předvídal. On prostě byl v tomhle tom jako dost dopředu. Ale Orwell to nedokázal a upřímně řečeno, mě kdyby někdo řekl v roce, já nevím, 91, když jsem vlastně 92, jo, tehdy v 93. jsem zřizoval jeho českou plynárenskou. Tak já jsem tehdy dostal svůj první mobil. To byla taková ta obrovská bakelitová škatule. Vím. Jo, to bylo od Nokia, stálo to asi 120 tisíc tehdy. To byly šílený prachy za to. Za to tehdy bylo jedno nebo dvě auta. Nebo je tý, jo, samozřejmě starší auta. No a takže já jsem to musel nosit, protože já jsem tehdy byl provozní náměstek jeho český plynárenský, protože jsem stavěl s Jirkou Vojtěchem, jsme stavěli jeho českou plynárenskou tehdy v Budějcích. Jo. Takže já jsem musel být pořád na telefonu, i když ono to tehdy byl taky paradox, já jsem samozřejmě pořád na telefonu nebyl. Protože když jsem měl z Budějc do Prahy, tak samozřejmě rozumíš, prostě někde kolem Tábora jsem měl signál, pak někde tady v Benešově, pak zase Jince, pak zase až u Prahy, jo, jsem měl signál, jo, takže ono to bylo takový, že jo, jako noty na buben. A když jsem měl do Brna, tak to bylo ještě horší, protože tam přes Vysočinu, tam toho vůbec moc nebylo, toho signálu, jo. To znamená, kdyby mě tehdy někdo řekl, že prostě budu jezdit podle navigace Waze, jo, a podobně, jo, to jsem byl zvyklý jezdit podle mapy, že budu jezdit podle Waze, abych se na něj koukal a říkal bych, co to ten člověk povídá, že jo. A že ten Waze ti spočítá, za jak dlouho tam budeš a prostě ti ukáže trasu a odkloní tě, přikloní tě, jo, prostě navede tě, jo, to jako, to jsem si fakt tehdy nemyslel. Když byly první navigace, tak jsme na to koukali, jo, ty navigace, fungovalo, nefungovalo, že jo, kolem toho pár průšvihů, protože si to člověk blbě nastavil, já teda ne, ale stalo se, že nákladák zajel někam a pak nemohl vyjet, protože tam měl nastavený na osobách nebo nedej bože na jízdní kolo, že jo. No. Nám se v té době prvních navigací stalo, když jsme jeli na dovolenou k moři,
tak tehdy to namluvil Pavel Liška, tak nás to pořád vedlo někam, tak jsme jeli podle navigace a skončili jsme v poli před nějakou stodolou a ta teďka on řekl, tak si dělejte, co chcete, jdu spát. A vyplo se to. Fakt, jo. No, ano, to se nám stalo. To jsme se tenkrát smáli. To se nám stalo. Ale fakt je ten, že to byla ty počátky, ty navigace. Teďka jsou ty navigace opravdu perfektní. Jo, ale zase na druhou stranu, Ivane. Ten vývoj ty techniky jde úžasným způsobem dopředu, jo. Ale pravda, to je jako, to bezesporu, jo. Jenomže zjišťuje člověk jednu věc, že ztrácí lidi ty dovednosti, jo. Třeba si stěžují moji kamarádi profesoři jako medicíny a podobně, tak říkají, hele, ty mladí, oni jsou dobrý, oni jako si všechno najdou, jo, oni všechno, oni zase na toho, tam jsou dvě věci, oni se moc nekoukají na pacienta, protože se dívají do počítače většinou, což je trošku hodně problém, ale co říkají, že úplně největší problém, ty děcka, teď říkám fakt děcka umyslně, teď nemyslím jako tu, ale děcka prostě ztrácejí jemnou motoriku. Jo, protože na tom mobilu vlastně, co tam cítíš, já nevím, palec nebo nějaký prst nebo to, ale dříve ty děcka, my jsme to měli ještě taky, ty určitě taky, měli jsme šití, museli jsme se naučit šít, jo, jenom když jenom člověk, když si vzpomíná, jak tam nemohl stečit tu nič do toho ouška u té jehly, jo. Jo, museli jsme, dělali jsme v dílnách, takže jsme věděli jsme, k čemu se používá rašpe, k čemu pilník, jo. Prostě takovýhle všechny věci a to ty děcka dneska nemají a to je vlastně svým způsobem chyba a ty právě ty kamarádi profesoři říkají, hele, na ty jemné operace prostě člověk musí, opravdu jako ty speciální operace musí mít velmi vyvinutou jemnou motoriku a to dneska není. Ty děcka nemají a prostě už se to potom, když už je na té vysoké, na té medicíně, on už se to pak nenaučí. Už se to pak nenaučí, to je ten problém, no. Víš, my jsme jako kluci, já vím, že já jsem vždycky tátu otravoval, aby mi koupil dalšího Merkura. To byla ta stavebnice, jak se dávala z těch železných kousků dohromady. Jo. To se člověk naučil, jak má zacházet se šroubovákem, s klíčem a ze vším. Tohle my jsme se učili sami o sobě a bavilo nás to. No dneska já nevím, jestli ještě takovýhle hryn pro děti, jestli to ještě vůbec existuje, nevím. Já, moji vnuci to neměli a pravnuk to taky nemá. Ten má dneska z Lega, dneska stavějí z Lega. Ty mají Lego, no. To je trošku jiný. To je něco jiného. Takže je to opravdu takhle. Ale mám tady dotaz, tak já ho vemu. Ano. Dobrý večer, pánové. Tady Eva z Moravy. Mám dotaz na pana Noveského. V našem SVJ chce předseda udělat kvůli úsporám projekt, který by zahrnoval tyto věci. Fotovoltaiku na střeše domu, tepelné přerpadlo, čističku vody a využití této vody na splachování. Vše prý chce ze dvou příčin. První je to, že kubík teplé vody stojí u nás přes 500 korun. Druhý důvod je, že v budoucnu má stoupat daň z nemovitosti u domů, které nesplňují ta kritéria energetické náročnosti. Chci se zeptat pana Noveského, co si o tom myslí. Já osobně se bojím toho, že tepelné čerpadlo způsobí hluk a otřesy. Jsme dům s 12 poschodími. Děkuji za pořad a přeji pěkný večer. Eva z Moravy. Takže to bude nejspíš panelák, nebo ano, něco, co má plochou střechu na nás podlaží, to je jasný. Teď je otázka, jaký je tam zastínění. Jako, pokud by to šlo, tak asi bych se nebál ty fotovoltaiky na střeše. Jo. Ta rekuperace z té odpadní vody, tam může být taky zajímavá, protože spousta tepla opravdu utíká. Jo, tam to máš vlastně zvaný, že jo, a odevšet vlastně, když ti ta teplá voda jde, tak to vlastně jde všechno do kanalizace, to teplo tam odchází. Tepelný čerpadlo neumím vůbec takhle posoudit, ale byl bych tam velmi opatrný, ani ne tak z hlediska hluku, to je samozřejmě další věc, ale z hlediska ceny, myslím ceny provozní, jo, protože to je potom problém, jo. To tepelný čerpadlo opravdu se musí velmi dobře spočítat, podívat se, jaký je tam otopný systém. A pokud je tam klasický otopný systém, a pokud je, tak já se obávám, že to tepelný čerpadlo bych asi teda já škrtnul osobně. Jo?
Ale co bych tam třeba doplnil, jestli, když je to dvanácti patrový, tak by to mohlo být vysoký a pokud to není zastíněný, jako myslím, nejenom pro tu fotovoltaiku kvůli sluníčku, a pokud tam nejsou kolem vyšší objekty, tohle dvanácti patrový, to by tak vypadalo, že je někde v Kohoutkách, pokud je to v Beně, jo? A takže tam by to, tam to hezky fouká. Tak bych tam doporučil zkombinovat ty fotovoltaiky s těma malýma věteníčkama, to jsem ti myslím posílal ty větrníky tehdy. Ano, posílal, děkuju. Jo, a to je opravdu zajímavý, protože to jsou malý věteníčky a ono totiž v noci nesvítí, ale často fouká. No a někdy fouká, aspoň tady u nás ukradna hodně. Jo, takže ty vlastně víš, kde já jsem tam, ty znáš Tuchovice, tím pádem jsem ano, tehdy... Ano, já znám tu fotovoltaiku, přesně dobře. Tak, já okolo ní jezdím. Já tam na to mám taky krásnícku vzpomínky, protože tam oteď byl jeden můj kamarád z Tuchovic, nevím, jestli tam ještě žije, Bohoušek Vykouk. Jinak, co se týče těch tepelných čerpadel, tak já jsem na jedné diskuzi, právě to bylo věnované přesně těm tepelným čerpadlům, tak tam psal nějaký pán, že si přešel z plynového topení, který si spočítal při té ceně plynu, že by zaplatil asi za topení, kdyby to bylo rozumně, 80 tisíc za rok, tak přešel na to tepelné čerpadlo a říkal, že uvažuje o tom, že se zvrátí k plynu, protože za to tepelné čerpadlo zaplatil 110 tisíc za rok. Takže to vůbec to, není žádný ušetření, ale... A to pozor, to ještě platil, když měl nižší tarif, protože ano. Dneska totiž ještě ten energetický regulační úřad hodil vlastně nejvyšší zvýšení ty regulované složky toho, ty regulované složky je paradoxně u tepelných čerpadel. Tam to, zatímco ty ostatní, ta regulovaná složka stoupala na nějakých asi 60-70%, tak u těch tepelných čerpadel to stoupalo asi o 160%. Jo, to je zase paradox, jo. Ty tepelný čerpadla, já říkám, já bych takhle, pokud se paní Eva ptá, tak já bych do tepelného čerpadla asi vůbec nešel, ale asi bych si to teda nechal jako spočítat, jak to vychází, ale měl bych z toho fakt strach, protože zkušenost ukazuje, že to není to pravý odechový. Udělal bych si fotovoltaiku na střeše, pokud to půjde, udělal bych si tam nějaký malý věteníčky, jo, a tím pádem bych to takhle využíval. Ta čistička, ta rekuperace toho tepla taky může být zajímavá. Jo, to znamená, oni tam budou asi k tomu mít ještě nějakou nádrž na asi si tam někde udělají místo výměníku nebo já nevím něco, co tam mají, si udělají asi nádrž na teplou vodu, dobře zaizolovanou a v tom případě by potom mohli přes ten den, když svítí a oni to nemají kam dát tu elektřinu, tak by si to mohli tím tu vodu ohřívat a pak i večer, když přijdou domů, tak protože většina toho baráku funguje, že jo, funguje večer a ráno, že jo, většina, protože většina lidí je v práci, takže oni přes den jsou v práci, ráno potřebujou se vykoupat nebo oholit prostě a to, večer se zase vykoupou, jo, než jdou spát, nebo, jo, takže to vlastně největší spotřeba té elektřiny a toho tepla je vlastně vždycky v momentě, kdy vlastně potom nesvítí a nefouká. Teda foukat může a nesvítí. Jo? Tak máme tady, Ivane, telefon. No. Dobrý večer. No. Dobrý večer. Tady Michal, východní Čechy. Já bych jenom chtěl vám odpovědět na tyhle ty malé větrničky. Já jsem se taky nechal napálit, když jsem slyšel vysílání, když jste o nich mluvili. Patřím mezi pár napálených lidí, kteří zaplatili dost slušnou zálohu, udělali nám 3 metry sloupu, a teďka už se s nima soudíme a vlastně nic nevydělávají, jo? Takže to je docela taková dobrá léčka na lidi. Ne, Michale, víte, to není problém těch věteníků, to je problém té firmy a těch lidí, kteří vás obrali. To já o tom vím. Jo? Já jenom to říkám, jenom prostě ty lidi, ať si na to dají pozor, protože nalítnou jako já, jako nalítli další, já vím opět jenom. A další, prostě oni slyšejí, že vy to propagujete, tak ty firmy prostě ty lidi budou vycucávat, že jo? To je taková lumpárna. Je to lumpárna, ale já vám řeknu jednu věc. My jsme si objednávali tady na nějaký zřízení firmu a oni chtěli dopředu, aniž by tady šáhli rukou nějakou zálohu, tak jsem jim řekl, že jim žádnou zálohu dávat nebudu, že jim zkrátka zaplatím za práci. Tak oni mě poslali někam. Já jsem si potom teda, nebo žena sehnala potom jinou firmu,
No a ta byla perfektní, takže ono to je taky o výběru firmy a když my něco necháváme doma udělat firmou, tak žena vždycky na internetu hledá rešerše. To je pravda, to je pravda. Na tohle já jsem taky hledal, ale oni vám ten část toho sloupu za 50 tisíc udělají a pak od vás mou zálohu na další dodělání a to už nedodělají. No, no. Tady je tenhle ten problém. Ano, ano, ale to je ale problém firmy, že jo? No já to tomu rozumím, ale to jenom ty další lidi, který vám, nebo který tohle to slyšejí, tak jsem chtěl jenom, aby prostě to věděli, ať si na to dají pozor, jako jsem si teda nedal já, i když jsem to hledal a dopadl to špatně vás, a nejsem. To je dobrá připomínka, pane Michale, to je velmi dobrá připomínka, ale to platí samozřejmě o té fotovoltaice, protože sami víme, že je teďka obrovský problém zase kolem fotovoltaiky, kolem některých těch firm, jo. Takže ano, opravdu to ono to platí chtěl. Obecně ve všem, jo, čili nejenom ty větrničky, ale fotovoltaiky, prostě všechno, co si člověk nechá dělat, tak bohužel dneska je taková doba, že ty firmy nejsou často velmi nejsou seriózní, takže opravdu se dívat, jak říká Vláďa, je potřeba se dívat na reference, nedávat jim zálohy, protože pokud něco udělají, tak to dostanou zaplacený, pokud nic nedělají, nedostanou nic. Jo. Ne, to je mi vás líto, ale za to fakt nemůže větrník, za to opravdu může to firma vím, ale to já jsem chtěl jenom ty lidi, aby to slyšeli, když vás poslouchají, jako jsem vás poslouchal já, ať si na to dají pozor. Děkuju za zprávu a přeji hezký večer. A my děkujeme zase za poznámku a je to potřeba, já jsem si to neuvědomil, je potřeba to lidem tohle to říkat a zdůrazňovat ano. Pořád, máte ano. Pravdu. Děkuju. Tak jo, naschledanou. Naschledanou, děkujeme. Tak já tady mám další dotaz. Dobrý večer. Pánové, co říkáte na to, dočetl jsem se nedávno, píše pan posluchač Martin, že jaderný mrak z Černobylu, který se přehnal i přes naše území, nebyl tak zlý, jako byl mrak, který se přehnal po havárii jaderné elektrárny v Anglii. Ten prý byl mnohem horší a taky nám to nikdo vůbec neřekl. Proč? Ptá se Martin. No, přiznám se, to nevím. Já ani tuhle informaci moc nemám. Povídalo se i o Fukušimě, že to nějak dokázalo, ale já se přiznám, tuhle informaci nemám. A od toho je tady SUJB, Státní úřad jaderné bezpečnosti, který to má pořád měřit, má informovat, ale tam je to teďka takový trošku spíš politický, zase mám pocit, ale prostě tohleto já vám nepovím a upřímně řečeno nemám Geigermeierů v počítač, abych byl schopen si to měřit a to dělají specializované pracoviště. To je vůbec problém toho a to se dostáváme k tomu problému, zase i to navážu na pana Michala, jako to, že k nám chodějí třeba potraviny, já nevím, z Ukrajiny, já nevím, to obilí, že to nikdo moc nekontroluje, že prostě je to, že to může být zdraví škodlivý, nebo že sem přijde něco, já nevím, třeba z Jižní Ameriky, já nevím, nějaký potraviny a tam se to nehlídá, že jo, tam se do toho, tam zaprvé se používají některé, já nevím, třeba antibiotika, nějaký hormony a podobně, jo, tak z toho jde vždycky strach, je to, ale vždycky selhání systému nebo konkrétních lidí. Ale o ty Anglii fakt neznám, tu informaci nemám. Tak jenom k tomu, já jsem se dočetl včera, myslím, že polští zemědělci chystají taky protest a už teď zastavili vlak s ukrajinským obilím, který je podle nich právě to, co se říká, nějak jedovaté, vysypali ho do kolejiště a chystají demonstraci, která bude ale naprosto rozdílná od té, co byla v pondělí v Praze. Oni tam uvedli, ty představitelé těch svazů zemědělců v Polsku, že zablokují Varšavu, velká města, zablokují všechny hraniční přechody s Ukrajinou a to tak, že nebudou moc projíždět nejenom sanitky, ale ani policie, vojenské kolony, ani humanitární pomoc, že to zkrátka totálně zablokujou do té doby, než ta vláda ustoupí, aby jim necpali do Polska to ukrajinské obilí, které vůbec nesplňuje evropské normy. Ivane, to je naprosto jiný přístup, než měli ti zemědělci u nás tady. Podobně to udělali ve Francii, tam dokonce zastavili tam, okolo Paříže dálnice. Tam,
Tam, jako, tam, když to člověk vidí v té Francii a i v tom Německu, tak to je opravdu brutál. Proti tomu, hele, ty naši mají totiž jednu nevýhodu. Jo? Jandejsek je příliš slušný chlap a ta parta, co to organizovala, jsou moc slušný lidi. Jo? A tady vlastně, on to v podstatě si to říkal na začátku. Na hrubej pytel patří hrubá záplata. A pokud premiér se takhle vulgárně a jako úplně idiotsky, promiň, že to řeknu, idiotsky vyjádřil o tom, že jsou to, já nevím, pro ruský nějaký demonstrace, tak ta demonstrace, kdyby to bylo ve Francii, tak by bylo zbouření na vsi a byla by tam, já nevím, defenestrace a všechno. A tady ty naši zemědělci, jo, prostě vždycky byli spíš zvyklí, jako, prostě oni byli zvyklí makat a... Jo, a moc se jako nebouří. To není česká povaha. Česká povaha je opravdu jiná. Ano, je to tak. Takže když si to, jsme se o tom, myslím, už bavili, nebo to, když si to vezměme, když i v tom roce 89 my jsme byli předposlední, že? Ano, předposlední. Byl jenom Rumunáne, jo. Ale ty to byla pak vzali z Brusu a Čaučeska, že ho tam zastřelili s tou jeho paní Ellen, myslím, a nebo jak se jmenovala. Ano, Ellen. Takže ono, potom je to vždycky takový složitý, když to u nás je to vždycky taková. Tak bych taková ta naslušno, aby se někdo neurazil, aby se někdo nezlobil. A já si myslím, že tady se to těm zemědělcům vymstilo, protože nejenom, že je dehonestovali předtím, ještě je potom dehonestovali potom a přitom. Jo, to, co jako ty lidi z ODS už jsou chudáci, protože ty jsou úplně už na hraně, takže už začínají vytahovat, začínají vymýšlet různý dezinformace a tak. Už by měli totiž, já si myslím, vlastně ono je to vlastně signifikantní. Vláda zrušila zmocněnce pro dezinformace, ale vláda by teďka ho rychle měla zavíst, aby dokázal právě vládu uchránit před tím, aby vláda nepouštěla dezinformace a lidi z ODSky a lidi z té pětikolky. Aby opravdu ten hlídač té dezinformace, aby opravdu začal fungovat. Když si to vezměme, premiér tehdy, jo, vypustil poplašnou zprávu, za kterou by každý jiný šel sedět, že jo, když řekl, že jsme ve válce, že jo, což je poplašná zpráva veřejně puštěná, takže tam je to jasný trest, jo, prostě ten musel jít sedět, jo. Takže to byla jedna věc, že jo, pak tehdy Ukrajinci poslali nějakou raketu do Polska, že jo, na ten sklad. Ano. A ve finále naše ministryně války, že jo, okamžitě začala aktivovat článek 5 a okamžitě chtěla vyhlásit válku Rusku a podobně. Jo, prostě a chtěla vystoupit z OSN? To jsou šílené věci. Ale vem si jenom pana náčelníka generálního štábu, opakovaně nás tvrdí, že nás čeká velká válka s Ruskem, jo, a nevylučuje jadernou, že se na to musí lidi připravit. No to jsou přece taky poplašné zprávy, ne? No prosím tě, na jadernou válku se dá připravit v našich poměrech jediným způsobem, protože jsou rozkradený kryty, že jo, jsou rozkradený všechny pomůcky, tady nezůstalo prakticky nic, civilní obrana je zlikvidovaná. Ano, je, totálně. Jo, to všechno tady bylo. Takže tady zůstává jediný rada mýho kamaráda, a přemýšlím, jestli ještě žije nebo už nežije, to byl velmi moudrý člověk, velmi moudrý chlap, který mi říkal, hele, Ivane, kdyby tady bouchla jaderná bomba. Víš, co máš dělat? Jsem si tak vzpomínal, jak nás učili nohama k tomu. Ano, on říká, dobře se dívej, protože je to naposledy. To je ta tragédie. No. Já jsem slyšel podobný vtip, a myslím, že je tady na místě ho říct. Volá do při vojenském konfliktu nějakém volá člověk do toho informačního vojenského střediska a říká, prosím vás, vidím tady letět letadlo s atomovou bombou. Ta bomba se co nevidět odpojí. Co mám dělat? A on povídá, vidíte to na vlastní oči, ten voják z toho střediska? A on říká, ano, vidím. A už sem se otáčí a nalítá právě sem na naše město. Tak ten voják říká, opakujte po mně. Otče náš, jen si na nebesích. Je to hrozný. Je to hrozný. A ne, opravdu je rozkradený. CO sklady, CO jsou vykladovaný, rozkradený. Všechno je to zlikvidovaný. Jo. A tady nějaký šílenci, nějaký války chtiví šílenci, jo, teď mezi náma ten šéf toho genštábu, myslím, Řehka, nebo jak se jmenuje. Řehka, no. Spousta kluků ho znal, říkal, že byl normální člověk, jo, než teda takový teďka chudák, jako z toho nějak to se pomát možná, jo.
tak teď jako, teď on má víc těch, teď dneska je víc důstojníků, než je voják, já nevím, komu on by chtěl velet, jo. Teď to je prostě, to je úplně šílený, teď my máme takový malinký expediční sbor, který by nebyl schopný uhájit ani Prahu, natož pak Středočeský kraj, a to nebo hranici v České republiky, jenomže co dělá stát státem? No ochrana hranic přece, ochrana území, to bylo od jak živa. Pokud stát není schopen si zajistit ochranu území a vymýšlíme o tom, že si budeme kupovat nějaký nesmyslný F-35 a ty F-35, že budou nosiče jaderných bomb, které naštěstí nemáme tady, tím pádem nejsme cílem, neměli by na nás být zaměřený, jako na nás byli zaměřený Američani léta, že jo, protože tady byly nějaký jaderky od Rusů, takže doufám, že tady nebudou ty americké jaderky, aby se zase zaměřili na nás Rusové, to by byl teda průšvih, jo, tak na co my potřebujeme bombardéry normálně, na jaderné bomby, my potřebujeme tady, aby jsme měli armádu, která bude schopna uhájit, když sem přijde nějaká armáda na hranice, tak co, tak jim budeme říkat, hele, zastavte se, my máme F-35 a my si to s váma vyřídíme, my je dostaneme za nějakých 12 let nebo za nějak dlouho, možná ještě za díl, tak počkejte tu chvilku. Ano. Je to naprosto nesmysl, navíc ty F-35 vůbec nejsou určený na jako stíhače na boj proti agresivním letadlům, ale jsou útočná. Právě protože tam jsou nosiče. Ono se to dá použít jako stíhačka. Víš, ono dneska je to takový, ty letadla jsou dneska tak sofistikovaný, oni to jsou, myslím, ty sučka taky 27 nebo 35, ani nevím, jak to mají označený všechno. Ty nejmodernější jsou 35, no. Tak, Ivane, máme tady další dotaz. Dobrý večer do studia. Prosím vás, jaký máte názor na absorpční tepelná čerpadla? Děkuji za odpověď, Tomáš z Vysočiny. Obecně na tepelný čerpadla jsem velmi obezřetný a opravdu bych se vůbec podíval na to, jestli se vám tamto tepelný čerpadlo hodí, jestli to pro vás bude zisk nebo obrovská ztráta. No, zatím ve spoustě případů, když jsem tak ve spoustě případů to tepelný čerpadlo je pro ty lidi ztráta, ale to ztráta nejenom finanční, ale ztráta tepelný pohody. Jo, takže úplně jedno, jestli jsou absorpční, prostě je to jedno, je ty tepelný čerpadlo, prostě opravdu je to na zvážení. Já bych řekl, že v podstatě dneska jakoby nejoptimálnější vytápění jsou ty kondenzační moderní kotle. No tak plynové. Plynové, ano. Kotel, no, plynové kondenzační kotel samozřejmě má obrovskou účinnost, jo, ke 100%, přes 100%, jo, paradoxně, ale tam je problém v tom, že my nevíme, jak to dopadne, jo, jestli opravdu ty Ukrajinci v nějakém záchvatu šílenství nepřerušejí ty plynovody, které jdou přes ně, jo, protože pak by to mohl být trošku problém se zásobováním, protože u nás ta těžba je úplně minimální. Jak jsem říkal, my jsme spotřebovali oni něco kolem 7 miliard, ale u nás se těží tak řádově kolem 200 milionů kubíků na Jižní Moravě. Takže to my jsme fakt zcela závislí. Zatímco elektřinu, jak jsem říkal, jsme trvalý exportér, tak v plynu jsme trvalý importér. Protože ty časy, kdy jsme si tady ten plyn sami vyráběli, jo, když jsme si tady vyráběli svíti plyn, ty jsou už dávno pryč a ty plynárny jsou zlikvidovaný. Tak ono je vždycky nejlepší, aby člověk myslel, jak se říká, na všechny alternativy, takže my to máme udělané tak, že máme ještě topení dřevem. No jasně, nevím, že to taky chtějí zakázat. Chtějí zakázat všechno, co funguje. Ano, chtějí. Jo, to je prostě Proto se to jmenuje Black Deal. Proto je potřeba tomu říkat Black Deal. Žádný Green Deal. Black Deal. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Chtěla jsem se pana Noveského zeptat, jak moc nám hrozí blackout a jak takový blackout by mohl dlouho trvat a co by to znamenalo? Ptá se posluchačka Táňa. No, paní Táňo, upřímně řečeno, u nás teďka zatím ještě pořád blackout nehrozí. Blackout vzniká tím, že buď to je, já to řeknu obrazně, buď to je v té síti ty elektřiny málo, a nebo je té elektřiny moc. Jo, pozor, on může nastat i z tohoto důvodu. Jo? Prostě tam
ta bilance musí být neustále vyrovnaná. Proto jsou takzvané systémové služby, které vlastně zajišťují, že když ty elektřiny je moc právě, oni s tím mají obrovský problém v Německu, proto to chtějí přepouštět k nám, jo? Proto se staví teďka vedení do Německa velký, jo? Bohužel, jo? Protože tam, když svítí a fouká, tak těm Němcům ty dráty doslova hořejí, protože nevědí kam s tím. Jo, když nesvítí a nefouká, tak zase mají problém. Tak to zase potom, když se postaví ty velký dráty do Německa, tak budou se snažit z nás vytahovat tu elektřinu z atomek. Jo? Jo? Čili blackout je opravdu problém. Krátký blackouty nejsou problém. Pokud vám to vypadne, pokud vám vypadne ani na půl hodiny, na půl dne, dokonce by vám ani nemuselo se zkazit masovou lednici nebo mražáku, ale upřímně řečeno, takový blackout, který trvá, já nevím, třeba 2-3 dny, tak to už je opravdu problém. A tam už po těch třech dnech, já jsem mluvil s některými lidmi, z tý, buď to je domobrané, nebo jak oni si říkají, ty prepeři, jo? To ano, jsou ty lidi, kteří chtějí přežít a kteří se na to chystají a kteří říkají, že tahle ta vláda, a jako to nepatří jenom teď o té české vládě, oni už fungovali ještě předtím a prostě ty vlády vlastně evropský nejsou schopný zajistit přežití, tak my se o to postaráme sami, říkají tyhle lidi. Tak oni říkají, že nejpozději po 4 dnech se rozpadne úplně systém. Ano, ano, já vím. A to je šílený průšvih, protože jak se vám rozpadne systém, jo, protože si vemte, lidi nemají co jíst, policajti samozřejmě vezmou svý kvéry a nebudou chránit někde nějaký protirabování a proti tomu, ale budou si chránit své rodiny s tím kvérem. A půjdou si pro to jídlo taky. S tím kvérem si půjdou pro jídlo. A nebo si, no to je ta horší varianta. Ano. Půjdou si ještě s tím kvérem pro jídlo. To je horší varianta, jo. No, a vojáci ty tady v podstatě moc nejsou, ten asi expediční sbor, ten je spíš k smíchu, bohužel, jo, místo, aby se to aby byly vybaveny, aby to fungovalo, jo, nemáme tu jako, nemáme tu každý, já nevím, zbraň a nemáme tu každý kryt a každý zásoby, jako jsou třeba ve Švýcarsku, takže u nás, zvlášť třeba lidi v paneláku, prostě ty už za 2 dny jsou hotoví, navíc se tam moc spou záchody, protože přestanou fungovat čističky, nejde, neteče voda, pochopitelně, je to prostě šílený. Já jsem to možná říkal, nevím, jestli jste to neslyšela, existuje knížka od Ondřeje Neffa, jmenuje se Tma. Já nevím, já ji mám i v té PDF-kové podobě, můžu ti ji poslat, Váďa, můžeš ji když tak rozposlat k tomu, kdo si řekne. Jasně, ta knížka je velmi, velmi zajímavá, ona je trošku sci-fi, jo. Takže normálně ten blackout má náběh. Prostě, když to, tak existují třeba, já nevím, ve něch klíčových třeba špitálech a tak mají generátory, které naskočí. Ale ten generátor zase má jenom určitý množství nafty, takže běží jenom určitou dobu. Někomu třeba z baterek, jo, že, nebo mu ještě bude svítit fouka, tak bude mít třeba trošičku nějaké elektřiny. Jo, ale prostě ten systém prostě spadne a nefunguje. A pak je to opravdu ten problém, že pak si říkám, pak jako nefunguje nikomu karta, pochopitelně, takže si nikde nic nekoupí, kdyby něco bylo, jo, kdyby někde se upeklo nějaký chleba ze zásob na dřevu, že jo, by se třeba upeklo, ještě klasicky, jak se dříve peklo, jo, dneska jsou všude plynovky, většinou teda ty pece, jo, to znamená, ta tma jasně říká, co by se mohlo stát, ale tam to je tak, že přestává fungovat jakoby elektřina, čili tam v určitý moment, v určitou hodinu, určitý den, v určitou hodinu, určitou vteřinu, prostě elektřina jakoby zmizela z povrchu zemského. Jo? To znamená, že přestaly fungovat i baterky v hodinkách, jo, a podobně, což samozřejmě nesmysl, jo? Protože ty vám pojedou do té doby, než se vybijou, že jo? Ty baterky v hodinkách. To bude nakonec možná jediné, co vám zůstane. Že jo? Jo, mobil vám bude stejně na houby, protože tím, že nepojedou sítě, že nepojedou transračky, tak vlastně se nikam nedovoláte. Jo? Takže to je prostě to je rozpad. Rozpad systému a toho já se děsím. A pokud opravdu, jak nám vyhrožují, že v roce 25-26 by měli vypnout ty uhelné elektrárny, a to já si myslím, že je to jenom výhruška, že chtějí třeba vyšší dotace nebo tak, jo. Ale pokud by opravdu vypli ty elektrárny uhelný,
tak jsme v háji, protože ano. ty uhelné elektrárny nám dělají pomalu půlku naší výroby. A to není čím nahradit. No právě. Jo. No, vidíme, no snad se ten svět, teda ta Evropa snad dostane rozum. Tady o tom píše paní. Dobrý večer, pánové, možná pan premiér říkal pravdu, ale už neřekl, že jsme ve válce s Amerikou. Nemáte pocit, že válka na Ukrajině je o dobytí Evropy Amerikou? Rusko se dobít nepodařilo, protože Putin, jak už bylo řečeno, je všemohoucí, ale Evropu už dobili, protože tam mají debily. Zdraví vás Dorka, co na to říkáte? No, já se obávám, že s paní Zorkou nemohu nesouhlasit. No. Bohužel, jo. Paní Zorka má pravdu. On je to v podstatě, teďka navíc ještě Amici samozřejmě od toho dají ruce pryč, takže nás to nechají úplně totálně vyžrat. Já jsem teďka četl někde velmi zajímavý komentář, který to v podstatě říká, a co jako si myslíte, že ty, co to přežijou, ty Ukrajinci, jo, ale spousta jich je mrtvých, jo, bohužel to je škoda těch lidských životů, jo. A takže co zůstane na Ukrajině? Tam zůstanou nějaký děcka, nějaký ženský, nějaký invalidi, jo, protože většina těch Ukrajinců ještě, kteří byli bojeschopní, tak zdrhli do Evropy, aby nemuseli bojovat, nebo ne, většina, ale spousta z nich. Údajně 4 miliony kluků v tom braném věku z Ukrajiny uteklo do Evropy. 4 miliony. Nevím, tohle číslo nemám. Já tady vidím, tak tady vidím spoustu Ukrajinců, kteří jsou, a jsou to teďka nově příšetčí. Ty, co tady byli, tak ty mají už mnohdy český občanství. Ano, většinou velmi pracovití, slušní lidi. Ty první. Co sem přišli teďka, tak tam je to vždycky složitý s nima. Obávám se, že tam opravdu je, většina z nich je těch, kteří podáhli ty brané povinnosti, takže to je. No, tam je totiž otázka toho, nechci tady šířit poplašné zprávy, ale spousta z nich má zbraně a je otázka, proti komu je použijou ve finále. O tom, Ivane, mluvil tady u mě bezpečnostní expert Jan Skalický, který tvrdil, že teď, dokud je válka na Ukrajině, tak si ti ukrajinští gangstři, kteří jsou tady nalezlí určitě s těmi zbraněmi, takže si dávají pozor, protože kdyby něco začali provádět, tak by je mohli deportovat zpátky na Ukrajinu a šli by okamžitě do první linie. Ale pan Skalický se obává, až jednou ta válka skončí, a každá válka jednou skončí, takže tito lidé s těmi zbraněmi už se na tu Ukrajinu vracet nebudou, protože ta je totálně rozkradená a budou tady působit velmi, velmi zle. To má Honza pravdu. Toho nebezpečí tady opravdu je reálný a to je to, co já jsem zase začal říkat, pak jsem to neřekl. Jako pokud ty lidi, protože tam vlastně v podstatě oni útočejí, ty Ukrajinci, že jo, od toho roku 2014 vlastně bombardují, útočejí na ten Donbas, jo, zabíjejí tam ty Rusy a podobně, takže spousta těch Ukrajinců vlastně 10 let bojuje. Jo. Ano. A pokud to přežili. To je totiž ten problém, že ty lidi, kteří 10 let držejí v ruce zbraň, tak už se těžko vrátějí do toho zemědělství, třeba, že by šli makat na pole, jo. To zase říkají statistiky a říkají to psychologové, říkají tyhle ty lidi, prostě se naučili žít válkou a už jako prostě si to, ty prostředky k obživě si opatřejí to uzbrojení, že jo, kde jsou na to zvyklí. Tak, to může být velký problém. Bude to velký problém, já se toho taky bojím. Tady nám poslal Tomáš Vysočiny upřesňující informaci. Absorpční tepelná čerpadla jsou na zemní plyn, mají účinnost až 160%, a kondenzační kotle mají účinnost 108%. Prý jsou na trhu tyto kondenzační a absorpční tepelná čerpadla už delší dobu, ale pro mě je to novinka, píše Tomáš Vysočiny. Já se přiznám, že pro mě to taky není úplně to. Já jsem o tom sice slyšel a nikdy jsem se s tím praxi nesetkal. Já jsem vždycky zvyklý ty věci vidět a to. A říkám, tepelný čerpadla, zkušenost není dobrá, takže já upřímně řečeno do toho. Tohle k tomu se neumím vyjádřit. Neumím se k tomu vyjádřit, protože nemám dobré, co jsem kdy k tomu měl, tak nikdy nebyla dobrá zkušenost vůbec tepelnýma čerpadlama obecně. Tak a mám tady další dotaz a bude pravděpodobně, ano, je to poslední SMS-ka, která tady přišla. Dobrý večer, pánové. Jsem důchodkyně, žijí sama.
Skoro se snažím nepouštět zbytečně světlo topení. I tak mám cenu za elektřinu takovou, že když ji z důchodu zaplatím, nezbývá mi už buď na jídlo nebo na léky. Problém důchodců samostatně žijících nikdo u nás neřeší. Vidíte nějaké řešení, jak se mají zachovat důchodci, kteří jsou sami a z jednoho důchodu všechno poplatit nedokáží? Ptá se posluchačka Věra. Je to strašné, to, co napsala. Ještě horší, to je právě to, o čem jsem povídal na začátku. To je vysloveně energetická chudoba, kam to v životě nemělo dospět. A tady vlastně stát, ještě ty zločinci v té pětikolky pokradli ty důchodce o to navýšení, který ano, teda už retroaktivně, protože už jim to přináleželo, taky to nesmyslný a opravdu doslova do písmene hloupý zdůvodnění toho ústavního soudu, který jim to zdůvodnil, tak to je opravdu teda, to je fakt žalostný. Jo. Já jsem říkal, já jsem měl předtím měl problémy a výhrady vůči ústavnímu soudu a když to vezmu paradoxně, tak to ještě byl trošku soud, když to dneska je to opravdu jenom v podstatě jenom je to v podstatě takový sluha té vlády. Tomu říkám, že to je další mocenská páka vlády. Přesně tak, jo. Takže já upřímně řečeno u téhletý vlády, když vidím, že ona vůbec nemá, já jsem říkal, my jsme nabízeli té vládě spoustu variant, my jsme ji nabízeli tehdy ještě, o tom jsem tady nemluvil, my jsme ji nabízeli ještě ty minulý vlastně, ale pak už to přešlo i na tuhle novou. Jo, na konci roku 2021, že uděláme kontrakt na ruský zemní plyn, jo, za velmi výhodných cen, aby to prostě opravdu, aby Česká republika měla tu jistotu. Bylo to odmítnuto. Jo. To znamená, to je prostě, ta vláda chtěla by to, tak já to řeknu úplně brutálně, opravdu úplně brutálně, chtělo by to, abychom měli českou vládu. Tak, já dodám, pokud bude u moci tato vláda, pokud ji lidé opakovaně budou volit, Zvolili třikrát. Teďka budou evropské volby, jsem zvědav, jak dopadnou, mám z toho obavy. Tak pokud budou volit, jako volili, tak se nápravy nedočkáme. Tahle vláda musí vypadnout a musí přijít vláda nová, která to začne napravovat. Jiné řešení nevidím, Ivana, je to tak? Bohužel to tak je. Paní Věra by měla zkusit nějaký sociální příspěvky, protože ona příspěvek na bydlení a na tyhle ty věci by mohla získat, podle mě, když říká, jak toho je. Na obecním úřadě. Jestli, no, přesně tak, ať to zkusí paní Věra. To je asi jediná možnost. Je to teda taková rada nerada, jo, protože bohužel to. Ale ještě další věc, třeba s tou elektřinou, nevím, jestli má, tak když tak, aby opravdu měla, já nevím, ty ledky, jo, nebo prostě ty, dneska už jsou velmi laciný ty ledky a prostě mají celkem jako úplně 0,0 spotřebu, jo. Já nevím, 60W žárovka má klasická, že jo, tak je nahrazená, nevím, 5W ledkou, že jo, třeba, jo. Takže ta spotřeba je opravdu řádově nižší, jo. Tak tohle, jestli ještě by šlo, ale jinak opravdu požádat o sociální vlastně nějaký dávky o podporu a Jak to bohužel nevidím. Je mi to hrozně líto, lidské mi to líto, ale... No a navíc i ty léky se ty paní tuto věc zdražily. Já to vidím na sobě, já musím všechno, brát léky na srdce a na tlak. A protože mi díky tomu srdci otýkají nohy, tak to se musí člověk kupovat. To není na recepty, to musíte doplácet. Tak když si koupím na delší dobu 3 ty velká balení toho Escinu, tak to stojí 930 korun. Jo, je to teda na 3 měsíce, ale 930 korun a taková důchodkyně, která přetáčí každou korunu, tak si to sakra rozmyslí. A já jsem ta zase čet, a to píšou mi i lidé, že se rozmýšlí, jestli si mají koupit jídlo nebo léky. No je to hrozný, co se děje dneska. A ti starší lidé, ti důchodci, nejsou zvyklí žebrat. To je ono. Oni nejsou. To já vím. To já vím, to je... Ale já jsem taky moc krát, protože jsem se občas znelíbil tomu novému režimu. Za starého režimu jsem se zde znelíbil a oni mě potřebovali, tak jsem stavěl ty zásobníky a plynovody a všechno. Jo, a vlastně
Vždycky jsem to, akorát, že jsem byl trošičku mi vždycky skřípli, ale nikdy mě nevyhodili z práce nebo tak, jo. To ani nešlo, protože, jo, ten, to, když to, teďka se stalo moc krát, že jsem prostě některé věci musel prostě od toho jít, protože jsem říkal, u toho být nechci, u těch zlodějin a podobně. A já jsem třeba v životě nebyl na úřadu práce, jo, a mě potom mě říkali, proč nejdeš na úřad práce? Já jsem říkal, ne, já tam nepůjdu, prostě já opravdu. Jak říkáš, prostě člověk není zvyklý, my jsme prostě jako byli naučeni. Ano, ano, byli. Prostě se prostě nemá žebrat, ale tady toho není žebrání. Ta paní určitě pracovala celý život, já si myslím, že to pracovala celý život, to, že zůstala sama, tak má smůlu, tak opravdu ať jde, ať to zkusí přes ten, jak říkáš, obecní úřad, prostě přes to, ať opravdu jde takhle a někde by něco mělo dostat, jo, protože když dostávají ty Ukrajinci, kteří se tady potom tahají po kavárnách a kde všude, tak já si myslím, že naši lidi, kteří si to opravdu ušetřili ty prachy, kteří ty peníze si vydělali, tomu státu je dali, protože to není, že by stát dával ze svého, to dává stát z těch peněz, které se mu odevzdali. To bylo peněz, co jsme tomu státu zaplatili a platíme. No, takže tam paní vůbec by se neměla stydět a naopak do toho jít, ať prostě jde a vyžaduje. Tak vážení posluchači, Ivane, náš pořad končil, už jsme přetáhli. Já ti děkuji, že jsi si na nás udělal čas. Přeju ti, aby se ti dalo sluchu k těm radám tvým a přátelům, například Vladimíru Štěpánovi, který tady bude v pondělí. Budeme se bavit spíš o, ne už o energetice, ale o zemědělství a ekonomice, jak jsme se dohodli. No, onem jako ekonom vládě taky. A dělá perfektní smlouvy na plyn, jo. To dělá teda jako za nás, jako za český plynárenský podnik. On to říkal, no. Takže, Ivane, děkuju ti a já jenom připomenu, slíbil jsi mi kontakt na toho klimatologa Pokorného, pošli mi to SMS-kou. Když to pošlu, já tě ho pošlu. Děkuju. A jestli chceš, máš tu tmu od toho Nefa, nebo nemáš? Nemám, pošli mi to na mail. Tak já ti pošlu mailem toho Nefa, tak to potom pošlu, když bude mít někdo zájem, protože ano. To fakt je přečtení. Hele, to je zasazený do český kotliny, ten příběh toho blackoutu, a ten blackout je dlouhodobý a opravdu v podstatě se lidi jakoby vracejí do doby, já nechci říct kameny, jo, prostě do doby, já nevím, středověku. Protože bez té elektřiny to prostě nefunguje. Ano, nefunguje. Jo. Ano. Takže já ti to posílám, jo? Tak jo, děkuju, dobrý, díky. Děkuju všem, kteří s náma vydrželi, omlouvám se, jestli jsem byl příliš rozváčnej, ale držme si všichni palce, ať tyhle ty volby teďka, které budou a ty na podzim, ať to prostě trošku dopadne, protože jestli dostane, to souhlasím s vládou, jestli opravdu tahle ta pětikoalice, jestli dostane zase znova po čtvrtý důvěru, tak už nás opravdu zlikviduje jako stát. Přesně tak. Bohužel. Já taky. Tak jo. Ivane, díky moc a dobrou noc. Dobrou. A vážení přátelé, zítra budeme mít tady úplně pořád z jiného ranku. Budou tady opět po měsíci biskupové byzantského patriarchátu Timotej a Metoděj a budeme se bavit nejenom o osmém božím přikázání z desatera, ale budeme se bavit i o jejich pohledu na současné dění. A vy, kteří nás posloucháte, tak víte, že mají pohled naprosto totožný, například třeba s Ivanem Noveským nebo i se mnou, protože jsou to opravdu skvělí lidé. To bude zítra o 19. Ode mě to je všechno, já se s vámi loučím a přeju vám dobrou noc.